Dobrý večer, vážení přátelé. Dneska to máme opravdu plné. Před chvilkou jste dokončili nebo slyšeli pořad s Monikou Piloni a teď od 20. hodiny tady vedle mě sedí už předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej u nás zase ve studiu. Ano, dobrý večer vám i tobě i posluchačům. Tak a úplně jako na první otázka. Prosím tebe, vy máte domluvu s Národní domobranou, že když vyhodí Lenu Liskovou, že jim dáte místa na čelná místa na kandidátce do podzimních krajských voleb? Tak ještě jednou dobrý večer. Já musím říct za sebe, že vždycky se tady dostanu do zvláštní situace, protože v podstatě jenom na Svobodném rádiu musím neustále vysvětlovat nějaký fake news a nějaký lži Aeronetu, který prostě má jediný za cíl lhát a škodit. A já jsem původně se tomu, tak jako jsem na to nic neříkal, když náš poslanec Jiří Kobza napsal svým příznivcům na internetu, kteří se neustále ptali na lži Aeronetu, tak jim napsal, helejte, kdo nevěří SPD a věří Aeronetu, tak si mě odlažte z přátel. Jo? A já už se k tomu cokoliv přikláním, protože já jako se s námi, my děláme seriózní politiku a já pořád sedím nad nějakýma zákonama, pořád jednám od rána do večera o prosazování našeho programu a vždycky tady přijdu a musím vyvracet nějaký úplný nesmysly a výmysly nějakého anonyma, jo, který se snaží jenom poškodit SPD a vlasteneckou scénu. Jo, takže stručně řečeno, já upřímně řečeno vůbec nevím přesně, kde je paní Lisková, protože já jsem ji viděl jednou před 5 lety nebo 2krát, když se přihlásila do SPD. A před 5 lety, když jsem ji viděl asi 2krát někde v Ostravě, tak se SPD odešla nebo byla vyloučena. Já si vůbec nepamatuju, že nás je v SPD 7000 a je to 5 let stará věc, kdy bylo založeno SPD. Já jsem od té doby paní Liskovou v životě neviděl, že jsem si nemluvil ani nikdo se SPD. Já jsem, kdyby se mě nikdo nezeptal na to jméno, tak já ani nevím vlastně, o kom se přesně mluví, protože já si už téměř ani nepamatuju na to, já si nepamatuju ani její obličej dokonce. Já vůbec nevím, kdo to přesně je, už dneska. Jo. A s tou Národní domobranou teda žádné styky a žádný sliby nejsou. To je nesmysl za lží lež. No já, ani člen předsednictva nikdy. Takhle, jak jako styky? No tak pan Obrtel přišel ke mně do kanceláře, to asi měsíc, ale to jsem rád, že přišel. To bylo to, když Aeronet o nás lhal, že prý jsme proti domobraně. To píše furt. A nějaký další lži. A vlastně pan Obrtel se vyjádřil vlastně na Facebooku jako hlavní představitel Národní domobrany, že to není pravda, že SPD naopak je na straně vlastně občanů, kteří chtějí chránit vlast, je na straně držitelů zbrojních průkazů. Ostatně já sám mám 20 let zbrojní průkaz a jsem aktivním členem sportovního střeleckého klubu. Takže já vím, to si říkal, jsi na skýtu střílí. No, trap střílí. Trap, podobný, ale jo. Trošku jiný. A já jsem, takže pan Obrtel mě přišel, potom mě požádal o schůzku, přišel do sněmovny, my jsme si vysvětlili ten zákon, on říkal ano, jsme si potvrdili to, jak to vidí on, potvrdili jsme si tohleto a já jsem rád, že jsme spolu mluvili, řekl jsem mu, propojil jsem je s naším poslancem Radkem Kotenem a s Radovaným Víchem, měl zájem o ta setkání, říkal super, jako mluvte s našima poslancema, rádi budeme poslouchat i vaše připomínky, když jste občanský sdružení, jste pro nás občani, že jo, takže je to úplně perfektní. Takže to asi bylo tak jako jední setkání po dlouhé době, pana Obrtela kdykoliv rád samozřejmě uvidím znova, teď já uvidím každého občana, každého, kdo buď nás volí, nebo nás chce podpořit, nebo vidím nás prostě v podstatě tu jedinou vlasteneckou stranu, která tady je. Takže já kdykoliv s panem Brutem rád sednu, nicméně nikdy jsem neslyšel, že by se s nimi jednalo o kandidáce. To jsem neslyšel. A pak, když jsem to neslyšel já, tak to tak není. A nikdy jsem ani neslyšel, že by měli mít nějaká místa na kandidáce, nicméně za mě platí a za SPD, že si to rozhodují krajské organizace. Jo, my jsme demokratická strana, nicméně já jsem viděl v podstatě za všechny kraje minimálně ta čelní místa kandidátky, ta volitelná,
a na žádné, všude jsou to, v podstatě z 99% jsou to členové SPD, takže těžko můžou být členové domobrany, protože to ani nelze. Ne, oni jsou na staništi. No. Jo, takže musíte být vlastně, no tak respektive, když jste členem SPD, tak nemůžete být členem jiné politické strany. Ano. To dokonce je v rozporu se zákonem českým. Ano. Český občan může být členem jenom jedné politické strany. No tak Národní dobrova není strana, to je No, tak to upřímně čo nevím, jestli nějaký náš člen není zároveň člen, to může být, člen to domobrany. Ale v tom případě samozřejmě v tom tak jako tak to je v pořádku, protože jestli je členem SPD, tak přeci může být členem spolku domobrany včelařů, členem fotbalového klubu Sokola, já nevím, Orla a to, nebo já nevím, koho všeho rybářů, to je přeci úplně v pořádku, že jo, ale to je asi tak to maximum, co k tomu můžu říct, protože nic oficiálního není, ale samozřejmě my jsme rádi za podporu každého občana. Takže jestli se nějaký člen například domobrany chce stát členem SPD a zapojit se politicky do naší práce, teď to přeci vůbec není nic proti ničemu. Jako oni říkají, že jsou na stanici nicméně, že ty pořadový členové... Ale já to slyším poprvé tohoto diskuzi. Já jsem o tom nevěděl. Kdyby se mě zeptal, tak vůbec nevím, o co... Takže já jenom odpovím na to jenom reaguju na to, protože toho hýbá internetem teďka, takže proto jsem se na to ptal. Jo, my budeme rádi, když nás... Já vím, že nás řada lidí, kteří se pohybují kolem domobrany, podporují, volí nás a to je úplně v pořádku. My jsme rádi, zase si kdykoliv, s kýmkoliv z domobrany, jestli se budou chtít na čem poradit. Třeba pan obratel se mě ptal, v jaké fázi jsou nějaké ty směrnice, ty zbraňové a takhle. To je v pořádku. Teď jako já odpovídám rád každému občanovi. My jsme tady od toho, aby zvláště ti, kteří nás třeba volili nebo nás podporují, tak přeci my nejsme ta strana elitářská, jako jsou ty ostatní. My rádi komunikujeme s občany, já rád jezdím mezi lidi, to je známo, že jezdím téměř každý víkend mezi lidi někam. Oni se mě ptají, já jim vysvětluji, odpovídám, jaká je situace. Často žádají pomoc různou, tak podáváme interpelace a tak dále, urguje ministerstva. To je v pořádku, to je ta politická práce, která má být, takže určitě tak, rád budeme spolupracovat s každým. Necháme už tyhle tehdy, půjdeme na politiku. Co se projednávalo v poslední době? Já jsem měl čet, že by se mělo projednávat už ta Istanbulská úmluva, to je velice nebezpečná směrnice, nebo co, to je úmluva. To je úmluva, ale ono to je v podstatě jako diktát, a je to velice nebezpečné. Vím o tom, že na Slovensku se kvůli tomu rozhořila velikánská diskuze, protože tam to dvakrát odmítl Slovenská národní rada, to znamená, to je ekvivalent sněmovny, přičemž paní prezidentka Čaputová to mermo mocí chce podepsat, takže teď se to tam nějak to, no tam to je vůbec vyhrocené. Takže projednávalo se to ve sněmovně, nebo se na tom zatím ještě nedostalo? Jak víme, tak tam si to přehazují jako horký brambor, ano. Protože vláda hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL odsouhlasili na vládě Istanbulskou smlouvu v roce 2015. Takže přesně si pojmenujeme ty strany, které to odsouhlasili. Ještě jednou, KDU-ČSL, KDU-ČSL, ČSSD a hnutí ANO. Hnutí ANO. Jo, to byla ta koalice minulém volebním období. No a od té doby je to v pořadí. Takže myslím, jako se týče programu schůze sněmovny. Takže vznikají prostě tlaky na to, aby to sněmovna ratifikovala. Samozřejmě mimořádně problematické je, že pan prezident Zeman řekl, že to podepíše, že to podporuje. Pro mě absolutně nepochopitelné. Pro mě taky. A je to problém tím pádem. Je to problém, protože v podstatě pan prezident tím postojem dal zelenou hnutí ANO ČSSD, který jsou i teď v koalici, potažmo jsou tam teďka s KSČM, ale i KDU-ČSL ve sněmovně je, takže v podstatě takhle to probíhá. No, my jsme v podstatě jediná strana v podstatě, která je zásadně proti. Což při té matematice sněmovní to teda nevěstí nic dobrýho. My ovšem nesedíme se založenýma rukama. Čenáři třeba Parlamentních listů se o tom mohli dočíst, tučím včera, na Parlamentních listech, protože hnutí SPD uspořádalo odborný seminář na téma Istanbulská smlouva. Takže zorganizoval to poslanec SPD, pan doktor Pavel Jelínek za Olomoucký kraj. No a samozřejmě jsem četl hnedka o tom semináři, některá média to neopomenula, protože jsme se stali opět terčem značné kritiky.
že jsme nenašli v podstatě na té Istanbulské smlouvě žádné pozitivum. Že to byly jenom negativa. To tak, jako nezlobte se na mě, ale tam, žádný není, ale tam v podstatě žádné pozitivum není. Oni se snaží obelhat veřejnost tím, že je to proti týrání žen. No, prosím vás, je to úplně nesmysl. To zase tady lžou. Jiří Kobza k tomu připravil krásnou analýzu. Už jsme to prezentovali na sociálních sítích, budeme to prezentovat. Prostě to je cobot to perla. V podstatě to staví proti sobě muže a ženy. Jo, to je v podstatě velice škodlivá, to velice nebezpečná úmluva, protože dneska podle českého právního řádu přeci týrání žen nebo mužů nebo dětí má jasnou oporu, už je, takhle, jsou za to jasné trestní sazby, je to prostě trestná činnost a přeci je, dávno se to postihuje. My tady nepotřebujeme úmluvu, která říká, která proti sobě, když to hodně zjednoduším, staví muže a ženy, v podstatě paušalizuje postavení mužů vůči ženám, takže v podstatě tady všichni ubližujeme ženám. Posouvá to ten neomarxistický trend, který už je v Americe, že v podstatě muži se bojí dokonce pozvat ženy na rande. Nejenom to, otevřít dveře. No jasně, ale i na rande, aby to nebylo sexistické, protože když náhodou, jo, nebo aby už se někoho nedotkli. V podstatě, já jsem to i někde zveřejňoval před pár měsíci, byl krásný článek, bylo to někde z Ameriky ten článek právě ze Spojených států, kdy ženy už zoufají, protože ženy by rádi byly pozvány muži a rádi by, aby se jim vlastně muži dvořili a v podstatě to tam přestává fungovat, že, protože vlastně muži se bojí. To znamená, v podstatě ty aktivisti, ty neomarxisti, ty sluníčkáři, ty v podstatě úplně to přehnali už do ad absurdum. A v těch letech šlépějích jde vlastně ta Istanbulská úmluva. To znamená, přeci jakékoliv týrání je trestán, musí být potrestáno, je to v souladu s českým právním řádem, ale nepotřebujeme, aby tady někdo nějakou úmluvu, která zdůrazňuje gender a která zdůrazňuje tyhle typy, je proti genderovým stereotypům, neboli to znamená, že je tady snad, já nevím, 100 pohlaví, jak tady říkal na iDnesu jeden ten český genderový aktivista, který vypadá, nevíme, jestli je to vlastně muž a žena, původně bych tušil, že je to muž, a vysvětlil nám, že a je to jako nějaký psycholog, jo? Tak takovým psychologovi by se opravdu nechtěl dostat, protože ten nám vysvětlil přeci v pořadu rozstřel na iDnes, nám vysvětlil, že je dokonce 100 pohlaví. Že jo, jako, takže to jsem opravdu nestačil zírat, to opravdu, takže takovýhle, no to je prostě zrůdnost. Prostě je tady muž a žena, prosím vás, já jsem vyrůstal v rodině, kde byl tatínek, maminka, měl jsem babičku, dědečka, takhle to po staletí fungovalo, já nechápu, co to do těch lidí dneska vělo a za SPD říkám, my budeme bránit normální svět pro normální lidi, jo, a to vás můžu ubezpečit, bohužel jsme asi poslední strana už ve sněmovně, která brání normální svět pro normální lidi, protože jak jsem poznamenal, ta KDU ČSL minulé vládě souhlasilo s Istanbulskou úmluvou a jak víte, tak oni dokonce souhlasí i s manželstvím pro homosexuály. No protože můj starší bratr, když kandidoval do Senátu předloni neúspěšně, tak právě kandidoval do Senátu za KDU ČSL a v Praze právě říkal a psal, že je pro manželství homosexuálu. Jako to znamená pro ty manželství a pro ty adopce. To znamená pro nás je to nepřijatelná věc. To je rozumné. Já jsem jediný politik ve sněmovně, který vyrůstal v dětském domově. Já jsem dětství vyrůstal v dětském domově Mašťově u Podbořan. Je tam dodnes ten dětský domov, mimochodem. A já když vždycky těm aktivistům řeknu, jako prosím vás, a můžete mi ukázat nějakou studii dopadu na děti, když vy teda chcete adoptovat dítě třeba jednoletý, dvouletý, tříletý dítě, který se nemůže bránit. A teď to dítě přijde k rozumu třeba v 6 letech, jde do základní školy a zjistí, že vlastně standardem je mít maminku a tatínka, že on má dva tatínky třeba. Tak mi řekněte, jak se tomu může bránit. Jak budou řešený pocit toho dítěte, když se budou smát ve škole? Nějak, no, na děti se kašle. Dítě je normálně na sebevraždu. Jo, a já jsem to řekl ve svém projevu. A žádný z těch aktivistů homosexuálních mi nedokáže odpovědět na tu otázku, jak to bude s tím dětem. Oni myslí totiž jenom na sebe. Oni myslí jenom na sebe, na dospělí. A ty z těch dětí dělají normální zvířátka, dělají z nich domácí zvířátka, pokusní králíky a nikdo nemyslí prostě na to dítě. Není tady jediná studie, která by na tuto otázku zodpověděla. A já jsem ve sněmovně říkal, no mě, kdyby adoptoval v dětském domově, kdy se nemůžu bránit malým věku, homosexuální pár, tak normálně, a pak bych přišel k rozumu ve starším věku, to je normálně na sebevraždu. To je na mašle. Takže vy se nemůžete bránit, jako žádný dospělý vám nebude naslouchat. Ano, jo? Nebude. Jo? A prostě vůbec na to dítě nemyslí. No a na to ti homosexuálové a ty aktivisti neměli argument nikdy. Nikdo mi na to nedokáže odpovědět. Protože já jsem jediný v tom dětském domově byl. Oni v něm nebyl, vždycky říkají. A ten je lživý argument.
Ale teď je to lepší, než aby byly děti v dětském domově. No tak já vám říkám jako jediný politik, který vyrostl v dětském domově část dětství, že já bych byl radši v dětském domově. Než u dvou tatínků. Než u dvou tatínků. Když jim tohle to řekl, tak všichni mlčej ty aktivisti. Že oni sami v tom dětském domově nikdy nebyli. To je básnička, kterou si vytvořili. To je lež, kterou si vytvořili. Lepší než v dětském domově. Ale tam nikdo v nich nebyl. Když se jich zeptám, byl jste v dětském domově, jsem se jich ptal, no nebyli, mlčej. Říkal, já jsem tam byl, ale no tak mi to řekněte. Jo, to je jenom mediální lež, to je jenom lež těch lidí. Není to pravda. Jo, to dítě, musíme myslet především na práva dítěte, protože ten dospělý se může bránit a zařídit se. Ale to dítě nemůže. Může, no. Jo, takže já v tom vidím neskutečnou sobeckost. Mimořádně nebezpečnou sobeckost. Jo, když se z dětí dělají prostě zvířátka. Jo, úplně bezohledně. A já, SPD bude do posledního dechu hájit opravdu, jako budeme proti těm adopcím prostě, protože to není pravda. A dneska je situace v České republice navíc taková, že ani když chtějí adoptovat heterosexuální páry, tak čekají několik let a nemůže se na ně dostat. Takže je to přesně naopak. Vůbec to není pravda. No nic, to jsem trošku odbočil, ale bylo to v souvislosti s tou Istanbulskou úmluvou. To jsou ty stereotypy, to jsou ty věci, které se nám tady snaží podsouvat. A to s tím my absolutně nemůžeme souhlasit. Takže zatím se to teda neprojednávalo? Neprojednáváme, my jsme k tomu udělali seminář, úspěšný seminář, kde vystoupila i řada lidí prostě nejenom se SPD, se SPD v podstatě dva vystoupili, a abychom aspoň trošku rozvířili tu debatu, abychom na to upozornili ve sněmovně. Tak on velice doproti tomu bojuje náš častý host a kamarád Zdeněk Chytra. Ten tam vystupoval taky. Vystupoval tam taky právě. No, ten vystupoval taky na té konferenci. Ten o tom bude podrobně hovořit v pátek tady. No. Půjdeme na jiný téma. Takže vidíte, jak ta spolupráce probíhá dobře, že na semináři SPD vystupují i lidi jako Zdeněk Chytra a další. A já myslím, že to je v pořádku. Je to v pořádku, přesně tak. No, je to tak, je to v pořádku. Tomio, co říkáš na šílenosti, které teď pod vedením Pirátů v Praze se dějí. Nejenom, že oni... A je to snad první primátor, aspoň co já vím, který takhle zásadním způsobem zasahuje do mezinárodní situace, do mezinárodních smluv a to nepřísluší, ale co říkáš na to, že oni, já nevím, strašně dlouho tradiční náměstí pod Kaštany změnilo zastupitelstvo na Borise Němcova. Je to provokace podle mého názoru, protože tam sídlí ruské velvyslanectví. A pak ještě další ulici někde pojmenovali po další zavražděné novinářce Plitkovské, jestli to řekl správně. Americké novinářce. To byla americká novinářka z ruského původu. No ano. A všim ukrajinského původu. Ale nebo ukrajinského původu. A takže, co říkáš na tohleto řádění, v podstatě, protože se to jinak nedá jinak nazvat, stejně jako rozvíření, nesmyslného rozvíření bourání pomníku maršála Koněva. To je zase TOP 09, protože tam je starosta Kolář na Praze 6. Tak jak se na to SPD dívá, na tyhle ty záležitosti? Tak jenom hned se k tomu dostane jenom jednovětně k tomu starostovi Kolářovi za TOP 09. To je ten, který na mě v roce 2017 před sněmovními volbami podal široce medializované trestní oznámení, domluvil si takzvaná sluníčkářská média, aby mě poškodili a poškodil SPD. A podal na mě trestní oznámení proto, že jsem proti islámu v České republice. Že je to rasismus nebo něco. Jo. A samozřejmě, že to policie hodila do koše, to už nikdo z médií nenapsal. Aby jsme si tam připomněli, vážení posluchači, jaká je dneska česká mediální realita, ale všichni na titulní straně napsali, že starosta Kolář za TOP 09 podal novou trestní oznámení pro, já nevím, hanobení bůh ví čeho, že jsem proti islámu. Jo? Takže to je gauner, úplně gaunerů ten starosta Kolář. On ví, že to bylo plivnutí do moře, jenom je chtěl občansky poškodit, přestože jsem nic špatného neudělal. A je to gauner gaunerů ten člověk. To je úplně neuvěřitelný. To není pravda a láska samozřejmě. To je jenom nenávist, lež a prostě neskutečně špinavý podpás svý metody. Jo? Takže jenom tohleto jsem chtěl říci, ale zpátky k tomu starostovi Řibovi za Piráty. Víte, mně to celé připadá, že oni v podstatě jenom ty Piráti
na pražském magistrátu vládne koalice Piráti, STAN, TOP 09 a KDU ČSL. Tyto čtyři strany tam vládnou a vedou to Piráti, starosta Říp. A mně připadá, že se Piráti pouze snaží těmito kroky odlákat pozornost od vlastního korupčního podhoubí. Protože vzpomeňte na to, že je to cca 3 měsíce, kdy pirátská zastupitelka Michaela Krausová, je to přítelkyně, partnerka předsedy klubu Pirátů v parlamentu Jakuba Michálka, tak byla odhalena fotografiemi, že se schází s obviněným a již souzeným, již probíhá soud, panem Tomášem Tenzerem z firmy JX Deco, jo, která, a on je už souzený za korupci, jo, tuším, že je to firma JX Deco, ale podle mě to tak, jo, já to zjistím ještě během toho, jak to říkám, jo, ale to není ta pointa. Pointa je ta, že je to firma, která má na starosti všechny v podstatě reklamní plochy v Praze, jo, a tak, ano, je to tak, Tomáš Tenzer, firma JX Deco, jo, a je to tady pobočka francouzské obrovské nadnárodní firmy. A Piráti opomněli v úzovkách, ano. Která mimochodem teď dává za miliardy Českou republiku k mezinárodní arbitráži. Ano. To je stejná firma. Je to tak, je to tak. A Piráti s tou firmou spolupracujou a aniž to uvedli na svém v úzovkách transparentní webu, kterým se vždycky chlubili i před volbami, a obelhali tak všechny voliče, protože to tam neuvedli, ty schůzky. Tato paní, ta Michaela Krausová, která se mimochodem proslavila, že je to ta bývalá pornohrečka, ano, že jo? Ano, no ona tak to provozuje i dál, pravděpodobně, protože jsem viděl další video nějaký. No tak já ty videa nesleduju. Ale... Já taky ne, ale to ale... na těch sítích se mi to dostane do ruky. Mimochodem, to samé jsem viděl. Mě pobavil teda. Takový video od paní Nelly Liskové, jak teďka vystupí, to je hvězda Aeronetu, tak tady máme uschované video, ani nebudu říkat co, je to hnus. Jo, to je takže nějaké porno video. No. Je to na kanálu Pornohub. No prosím vás. No tak pojďme zpátky teda k té věcné debatě, no tak vidíte, jak se tady vyvíjí, ale chtěl jsem jenom říct, abych odpověděl na ten dotaz, tak vlastně ta Michaela Krausová se scházela s Tomášem Tenzerem, který už je souzený za korupci. Jo, na pražském magistrátu. Ne, že je vyšetřen, už je souzen, už je obviněn policejně. Jsou shromážděny už důkazy a už to vyhodnotili státní zástupce, že to byl trestný, že to je trestný, že to mají k soudu. Tak uvidíme. A oni to neuvedli na ten transparentní web. Takže oni zatajou, oni to je celý lež, ty Piráti, takže se dostali do obrovského pod velkou terčem kritiky. Navíc ten samý okamžik, jejich zastupitel na Praze 2 Pirátů, pan Němec, ještě řekl, že Piráti, konkrétně Michaela Krausová, která byla právě předsedkyní zastupitelů Pirátů v Praze a je tou zastupitelkyní dodnes samozřejmě, tak, že manipulovala výběrové řízení do dozorčí rady obecního domu v Praze, což je městská společnost, která má na starosti ten obecní dům, který všichni znáte na náměstí republiky. Takže tady jsou závažná podezření z korupce na stranu Pirátů a těch kauz oni mají mnohem více. Vzpomeňte, jak člen dozorčí rady Kongresového centra Prahy, bývalého Paláce kultury, za Piráty, teď jsem zapomněl jeho jméno, tak když nastoupil před rokem a půl do té funkce, tak si koupil za veřejné peníze nejdražší vůbec mobilní telefon za 40 tisíc. A když se to provalilo, tak těch interně se to provalilo, tak rychle těch 40 tisíc poslal zpátky na účet Kongresového centra. Čím se to ale provalilo do veřejnosti, protože Kongresové centrum nemůže přijímat platby, aniž je na ně faktura. Takže oni to museli řešit na představenstvu, co jste s tou platbou, když tam není faktura a tím se proláklo, že Piráti v podstatě tunelují veřejné peníze. V neposlední řadě, jak víte, tak to je asi ta nejznámější kauza vůbec měsíc stará, kdy se zjistilo, že primátor Hřib za Piráty, že má nejvíce poradců vůbec v historii pražských primátorů. Má poradce, kteří stojí dohromady pražskou kasu a naše veřejné peníze a nás, daňové poplatníky, 500 tisíc korun měsíčně. Takže jsou tady jenom dvě možnosti. Buď je tak nekompetentní, že potřebuje tolik poradců, aby mu vůbec poradili,
Jo, nebo je tady pouze už druhá varianta, že je to malá domů pro neschopné členy pirátské strany, kteří se neumí najít zaměstnání, takže vlastně tunelují veřejné peníze do vlastní kapsy. Takže to jsou pouze kauzy, které jsou za pár málo měsíců. Takže to, co já naopak si říkám, že oni se vlastně těmito jinými činy snaží v podstatě, je to taková politická metoda, kterou dělají typicky ČSSD a jsou takový ty zoufalý strany, že se snaží přehlušit svoje korupční podezření a svoje skandály právě tím, že udělají nějaký ještě něco více mediálně viditelnějšího, co to přehluší, aby se o tom přestalo mluvit. A proto mi připadá právě, že se uchylují k takovým úplně neočekávaným věcem, typu, že náměstí pod Kaštany přejmenovávají na náměstí Němcova. Jo, už to přejmenovali. Ano, přejmenovali. A já s tím teda absolutně nemůžu souhlasit. A nejenom mě, jako já nechci teďka jako Němcov, Kaštany prostě, ale prostě mě se nelíbí. Za prvé, Praha, hlavní město Praha, by určitě měli bychom šetřit těma politickýma přejmenováváníma. U těch politických přejmenování, u toho spolitizování přejmenování veřejných míst, já jsem vždycky proto, tak jak to probíhalo dříve, uplynula desetiletí, nechme tomu trošku odstup. Nechme tomu odstup, když sami vidíme, když se nenechá odstup, když se přejmenovala třeba letiště na letiště Václava Havla. Já myslím, že kdyby o tom bylo referendum, tak většina lidí nebude souhlasit. Ne. Jo, bylo to na sílu a lidem se to většinou nelíbí. Jsou z toho naštvaný doteď. A jenom to potvrzuje to, co říkám, že by se že neměli bychom spolitizovávat veřejná prostranství přejmenovávání také narychlo. Já jsem proto, můžeme pojmenovat prostě místa po nějakým bývalým politikům, ostatně v Praze je celá řada takto míst, třeba po politicích z první republiky. Ale nechme tomu, já se přemýšlel, nechme tomu časový odstup. Nechme tomu, ať vychladnou hlavy, nechme tomu, ať prostě se to usadí v hlavách odpůrců i příznivců. A pak by to měli hlavně rozhodovat ty lidi v té městské části, co na základě místního referenda. Nikoli velký pražský magistrát. Jo? Takže mně se to vůbec nelíbí. A musím říci, ještě mě se to nelíbí hlavně ještě z jedno zásadní věci. Jo. A ta by měla zajímat Pražany. A mě zajímá, protože já bydlím v Praze. Za této koalice, tato koalice Piráti, STAN, KDU, ČSL a TOP 09 je v podstatě u moci roka půl. Za ten roka půl jediný, co já jako občan Prahy jsem pocítil, je zdražení daně z nemovitostí, zdražení vodného stočného, zdražení elektřiny, a zdražení svozu odpadku. Jo? Ale služby se nijak nezlepšily. To je jediný výsledek, co já jsem pocítil jako občan, že mě nezajímá to jejich politikaření. Já jako občan nechci od komunálního politika, aby řešil Čínu, aby řešil nějaké přejmenovávání náměstí, aby tady politika žil pořád. Já chci mít dobrý služby za dobrý peníze a chci žít v bezpečném městě. A jediný, co jsem ucítil za rok a půl, je, že zdražili, co mohli. Ano. Přitom dál jsou silnice v dezolátním stavu, když to není hlavní silnice v Praze, takový ty silničky, jako typicky, kde já bydlím. Dál je to plný děr, dál nejsou místa ve školkách, dál nemají mladí občané Prahy dostupný bydlení v Praze. Jo, to znamená, seniori nemají dostupný bydlení, občani Prahy. To znamená, ta koalice nedělá vůbec nic pro Pražany. Je to... Dál je Václavský náměstí plný různých dílerů, takže bezpečnost na štíru. Pražský metro plný kapsářů, lidi si musí pořád chránit peněženky prostě, i prostě kabelky. Prostě, jako jestli s tímhletím jsou občani Prahy spokojení, tak jako já už nevím teda, jestli oni očekávají občani Prahy, já to rozhodně ne. Já jsem vrcholně nespokojený s tím, co tady předvádí ta 4 koalice. Oni se vůbec nevěnují té komunální práci pro občany, ale vůbec. Vůbec. To je ale vidět na každém kroku. Podívej se, jenom vzpomeň ještě jednu věc. Jak se za rok a půl v podstatě zhoršila průjezdnost Prahy, protože se třeba zavřou v současné době dvě objízdné trasy, protože se rekonstruují najednou, namísto, aby se to dělalo postupně. No tak o vnějším okruhu Prahy a o dalším. Já vím, o tom ty nemluvíš, ale já jenom doplňuju. Že tam už se ani s tím nic neudělalo. Takže já chci jenom říct, že teď si představte, abych to nějak uzavřel ze své strany, zase dobře, byť já jsem z toho zoufalej, nebo vůbec se mi to nelíbí, co by předváděli Piráti spolu s KDU ČSL TOP 09 a s KDU ČSL, kdyby ta 4 koalice vládla na celostátní úrovni.
Tady to vidíte jako ten modelový příklad. Takže místo, aby řešili důchody, místo, aby řešili podporu pracující rodin, zatma bezpečnost, tak budou řešit zase Čínu, to, že budou řešit přejmenovávání, já nevím, bůh ví čeho, jo. Tak na druhou stranu je to, říkám, je dobře, že to Piráti ukázali, jakým způsobem oni dělají politiku, která vůbec nemyslí na ty životy, prostě na ten běžný život. Jo, oni pořád řeší nějaký prostě vzdušní zámky. Takže na druhou stranu je to dobře, že oni to ukázali, tohleto. Jo? Proto mimochodem jsem slyšel, že právě proto ta koalice na pražském magistrátu drží, protože se mi kuloárně doneslo, že už byla šance teďka před měsícem, před dvouma, vlastně svrhnout Piráty z té koalice. Jo? A hnutí ANO mělo možnost, protože tam je nespokojenou i ten třetí koaliční partner, jak je tam Hana Marvanová, mimochodem, a Pospíšil je tam a takhle, tak už taky to, už měli Pirátů dost. A v podstatě tam bylo možno udělat koalici novou s hnutím ANO. Ale podle mých kuloárních zpráv, takže trošku tady něco podhalím, ale to není zpráva, u které jsem byla nějaká dohoda, že si ji mám nechat pro sebe, protože já jsem ji dostal taky až z druhé ruky, ale celkem z důvěryhodného zdroje. Nebo z důvěryhodného zdroje. Takže tady neprozrazu něco, co bych prozrazovat neměl, nebo co jsem slíbil, že se snad někde nebude říkat. Tak prý přímo na pokyn vedení hnutí ANO řekli, že nemají jít do koalice v Praze. Že mají naopak v tom nechat vykoupat Piráty, protože pro Andreje Babiše je prioritou úspěšné sněmovní volby. A takhle on by se dostal vlastně do koalice v Praze, by se dostal hnutí ANO. Piráti by dostali do opozice a už by jenom kritizovali. Jo, což by nebylo výhodné pro hnutí ANO před sněmovníma volbama. Proto je pokyn právě z nejvyššího vedení hnutí ANO, pražským zastupitelům za hnutí ANO, ne, nechoďte do koalice, zůstaňte v koalici, zůstaňte v opozici. Nechte v tom ty Piráty vykoupat, ať dál předvádějí to, co předvádějí, aby lidi co nejvíc lidí otevřelo oči, co to znamená vláda Pirátů. Jo? A takhle se vlastně rozhodnutí ANO. Takže nás tady v Praze pěkně trápí teda, že my Pražani jsme se stali rukojmím vlastně pirátské neschopnosti a vlastně politika žení hnutí ANO. Jo, z tohoto pohledu. A je to teda zoufalý. Takže bohužel tahle ta koalice bude evidentně ještě nějaký čas pokračovat, dokud nedojde už k takovým věcem, že už to vzájemně nevydržej. Ale prostě bohužel ten stav je takovej, že prostě dohoda je tady prý taková, že Piráti předvedou, naopak ať předvádějí čím dál víc. A Andreji Babišovi to evidentně vychází, tahle ta taktika, protože Pirátům už přestali stoupat preference. Ano, už se zasekli, už i klesají. Klesají, ano. Jako protože poté, co vlastně lidé i celostátně vidí, co předvádí na pražském magistrátu, že vůbec neřešejí to komunální, vůbec neřešejí ty životy lidí v tom městě. Jenom řešejí Čínu a přejmenování památníků a přejmenování náměstí. Že je to jenom exhibice, která vůbec těm Pražanům nepřináší žádný lepší životy. A ještě zdražili, co mohli. Tak to je bohužel výsledek vlády Piráti, TOP 09, KDU, ČSL a STANu v Praze. Takže takhle, já na jednu stranu, my jsme opoziční strana jako ve sněmovně, takže já svým způsobem byť tady trpím v Praze pod nima a taky mi to přichází draho, tahle ta jejich koalice. Tak zase pak, když co nejvíc lidí otevře oči na celostátní úrovni, aby to se nevolili, tak zase je to dobře, protože přeci jenom na té celostátní úrovni určujeme ty zákony, že jo, my jsme teda bohužel opozice, ale tam se prosazuje globálně, jo, jestli se podpoří ti nebo oni. Celostátně. A je to takhle, že jo, takže samozřejmě ta celostátní politika je o něco důležitější než ta komunální, ale takže takhle je to s těma Pirátama, no. Jdeme k dalšímu tématu. Teď svět je v hrůze, zjišťuje, jak se šíří a začíná pomalu to mít pandemických rozměrů. Ten virus původem z Wuhanu z Číny, koronavirus. A tady měla tiskovou konferenci, nebo prohlásil ministr zdravotnictví, že Česká republika je na eventuální zasažení koronavirem, zatím tady u nás není. Takže je na to připravená, že mají připravený nějaký scénář, včetně třeba izolování celých měst, pokud by tam byla nějaké ohnisko toho koronaviru. A mě by zajímalo názor SPD na to, a tvůj osobně, jak by si to pan ministr zdravotnictví ve spolupráci s ministrem vnitra, tedy Hamáčkem, a obrany, to je Metnarem, jak by se s tím porovnali, když skoro celou naši armádu máme pryč? Část je někde v zahraničí, část patří pod německý Bundeswehr.
jo, ta žatecká část, tak umíš si představit, a SPD, jakým způsobem by se třeba neprodyšně uzavřelo město, tak jak se to děje teďka v některých městech v Itálii, protože tam na tom severu jsou některá města neprodyšně uzavřená, aby se to nešířilo, tak umíš si představit, že by to byli schopni zvládnout? Tak skutečně, kdyby měla být uzavřena celá větší města ještě delší dobu, tak to zvládnutelné pochopitelně není, podle mě názor, protože dnešní stav české armády je takový, a to už jsem tady prezentoval to číslo opakovaně, že území velikosti Středočeského kraje je schopná bránit 6 týdnů. To je maximálně dneska kapacita české armády. To je 6 týdnů území Středočeského kraje. To znamená, ale my máme 13 krajů a ještě hlavní město Praha. Tak si to teďka podělte. Takže kdyby měli chránit celou Českou republiku, tak to nebude možná ani den. Kdyby měli kompletně chránit. Takže v tak dezolátním stavu je naše armáda. My jsme ztratili nejenom obrany schopnost, ale já právě celou dobu říkám, když na mě útočí tihleti takzvaní sluníčkáři a tihleti eurohujeři a zastánci NATO, říkají, ale jako k čemu potřebujeme armádu a proč by měla být pro obranu. Já jsem říkal, no a tady to vidíte, já vždycky říkám, to není jenom pro obranu území, to je i právě v případě živelní katastrof, v případě těchto náhlých situací. A teď to tady vidíte. Jako, to znamená, samozřejmě to bude velký problém pro Českou republiku, to bude velký problém. Jako, zatímco třeba Rakousko, který není v NATO, tak má zajištěno právě formou různých aktivních záloh a tak dále, tak má zajištěnou obranu. Tak my jsme opravdu úplně prostě jsme, my nejsme schopní vlastně ničeho v podstatě. Jo? To znamená, já se jenom pochopitelně modlím, aby se nám nějaká výraznější jakoby pohroma vyhla. Já zase nechci panikařit určitě. Třeba například já, že se živím tím, že dovážím turisty z Asie, samozřejmě naši čínští partneři to stopli, nicméně dál sem bez problémů lítají skupiny z Hongkongu, protože tam to není, oni to pořád oddělujou, jako Hongkong. Hongkong je oddělen, jo, takže z Hongkongu lítají skupiny, lítají z jihovýchodní Asie, Japonci lítají úplně normálně, dokonce nemáme žádný storna, jo, protože v Japonsku sice ty příspěvky je asi 10 případů, tuším se tam vyskytlo, teď nevím, nebo takhle, ale má 130 milionů obyvatel. Proto tam se prostě nepanikaří zbytečně, jo, je to tam pod kontrolou, je to mimořádně vyspělá země, že jo, i vědecky, ekonomicky, zdravotně, že jo, to je asi absolutní světová špička. Takže já když vidím ty japonské zprávy, pořád tam řešej, ale zájezd jezdí dál a všechno prostě žije se úplně dál bez problémů. Takže já si to trošku porovnávám s tím Japonskem. Takže samozřejmě je potřeba být velice ostražitý, je potřeba tu situaci sledovat. My jsme taky vyzývali samozřejmě ministerstvo, aby k tomu přispělo z maximální péčí, protože na základě zkušeností z minula víme, že ministerstva další jsou velice laxní k různým věcem. No ostatně nemusím chodit daleko, není to sice koronavirus, ale ta korupce na ministerstvu práce sociální věcí. Teď paní ministryně Maláčová. Byla moje další otázka. A teď já už jsem ji vyzýval k demisi před několika měsíci. Asi před 3 měsíci ve sněmovně, veřejně na tiskovce. Jsem ji vyzýval k demisi, protože že je tam podezření pro obrovskou korupciální IT zakázek. Já jsem to říkal naší tiskový konec ve sněmovně, to běželo přímo přenosu na ČT24. A vidíte, že dochází na moje slova. A to ČSSD dál škodí. Dal škodí a nás to stojí velké peníze. Kdy tam zatkli náměstka ministra, kterého si vybrala paní Maláčová, je to člen ČSSD. Ano. To je člen ČSSD přímo. Ještě jednoho potom. Jo, takže to je, ona by měla okamžitě odstoupit a podat demisi. Já, to je teda otřesný, jako to ČSSD. Jako, no. Ale může za to i Andrej Babiš, protože on je tam drží. On je tam drží. Takže oni způsobují obrovské škody všem občanům České republiky. A on je tam drží. Mimochodem, promiňte, teďka už úplně odbočím, ale jenom zdánlivě. Dneska se proláklo, a my jsme to hnedka zveřejnili, že si vedení České televize, v podstatě 15 lidí z nejužšího managementu České televize si vyplatilo za loňský rok prémie 46,5 milionu korun. Ze našich peněz. Ano, 46,5 milionu si vyplatilo prémie za loňský rok 15 člené vedení České televize. To je 3 miliony na osobu.
Jo? Média o tom vůbec nepíšou. Ne. Jako napsali o tom jenom pár médií. Všichni mlčí, protože drží basu s Českou televizí. A je to to samý. Andrej Babiše drží tu Českou televizi kvůli hlasům hnutí ANO a kvůli hlasům i teda bohužel komunistů, jako paní poslankyně Vostré z KSČM, teďka na volebním výboru, se prostě odsouhlasují zprávy o hospodaření České televize. Takže kdyby se ty zprávy dvakrát neodsouhlasily, a už čtyři se tam teďka prosouhlasili loni na podzim, my jsme SPD byli jediní proti, jo, tak už mohla být odvolána rada ČT a odvolán generální ředitel České televize. Andrej Babiš je tou žávu na plameni, protože je tam nějak domluvený, že je tam na něčem domluvený, nebo mu to vyhovuje prostě, takže takovýhle prostě zneužívání veřejných peněz, takové tunelování veřejných peněz probíhá i České televizi. Teď si vemte, že vyplatíte 135 Kč měsíčně a 15 lidí si tam z vašich peněz vyplatilo za loňský rok 46,5 milionů korun vážení. To je přeci neuvěřitelné. My říkáme zrušit koncesionářské poplatky. Náš zákon na zrušení koncesionářských poplatků už tam leží asi 4 měsíce z pera SPD. Hnutí ANO se k tomu nehlásí, ČSS taky ne, KSČM taky ne prostě. My jsme opozice, máme 19 poslanců, tak se snažíme, jak můžeme. No prostě my musíme posílit ve volbách. Za rok a půl jsou sněmovní volby, za půl roku krajský. Prostě musíme posílit ve volbách. Přeci to je otřesný, co se děje. Takže zpátky ale k tomuhle tomu. To znamená, to, co se tady děje, no tak vlastně já jsem odpověděl, že už na tu otázku. No, no. Já jsem se chtěl zeptat ještě na další v této souvislosti. No, takže u tohoto koronaviru, jak jsem o tom mluvil, prostě jako já se jenom modlím, aby, já zase nejsem pro vznik nějaký paniky, ale my jsme taky apelovali na to, aby vláda prostě k tomu přistoupila opravdu s plnou péčí, protože jak jsem říkal na těch příkladech, které byly sice z jiného soudku zdánlivě, ta vláda je opravdu laxní. Oni jsou laxní. Prostě vidíte, že tady vůbec nejde o lidi. Jo, vůbec nejde o lidi prostě. Takže tak ono... i u takových věcí, jako třeba zdravotní, aby se přistoupilo k závažným nebezpečím odpovědně, tak musíte urgovat tu vládu, protože na vládu hnutí ANO, ČSSD, KSČM se bohužel nedá spolehnout. Teď jsem vám dal konkrétní příklady. Jinak, co se týče paní Maláčové, tak tam jsem četl takové prohlášení ČSSD, že vůbec neuvažují o tom, že by paní Maláčová rezignovala na svou funkci a na rozdíl od ministryně školství někdejší paní Valachové, která byla taky pěkný kousek, ale na druhou stranu, jak když zjistili nějakou korupci tam mezi těmi jejími náměstky, protože ministr si tam ty náměstky zve sám, tak odstoupila. Paní Maláčová odstoupit nechce. A Andrej Babiš to zase přešel mlčením, protože asi on potřebuje dokončit volební období z této koalici. Není tak, to tak Andrej Babiš potřebuje hlavně, aby každý rok inkasoval ty dotace. On inkasuje 3 miliardy ročně, že jo? Z toho 2,5 miliardy jsou nárokové dotace a půl roku nenárokové. Neboli přímo on na ně může mít vliv, vlastně, jestli je dostane jeho firma nebo ne. A samozřejmě Andreji Babišovi vyhovuje maximálně možně slabý koaliční partner. Zužovaný vlastními problémy, což je ČSSD. Že pak si může dělat, co chce. Takže já ho chápu politicky, ale pro občany je to katastrofa. A musím říct, že teda paní Valachovou tady zase nemalujeme na růžovo. Ne, protože, Já bych jenom připomněl, no... Inkluze. Ale to nebylo, podívejte se, no inkluze přesně jsem chtěl říct. Takže naopak, ta ne, že náměstci něco dělali. Paní Valachová nám tady vytáhla z kapsy každý rok 6 miliardy korun, což každý rok nás stojí teďka ta inkluze ve školství, která je absolutně nepovedená. Všichni jsou proti. I rodiče jsou proti, a to jak ti postižení dětí, tak ti zdraví dětí. Učitelé jsou proti, jenom protože nám to tady nakazovala Evropská unie a vlastně ty neomarxisti, kteří chtějí prostě z nás udělat prostě jenom bečící stádo, jako jo, bečící průměrný stádo, prostě konzumní, což je přesně ta inkluze, aby pokud možno nikdo, kdo je talentovaný, ani nevystoupil, vejš, jako, aby prostě to bylo všechno pomíchaný, prostě zrovna zprava, gender, negender, prostě tamti s těma, prostě úplně všichni a hlavně, ať prostě kakáme, čůráme, nakupujeme, jo, utrácíme a hlavně ať nereptáme, protože jsme zužovaní vlastníma problémy. To je přesně princip Evropské unie. Maximálně možný trh, kde nadnárodní korporace můžou nalifrovat zboží druhý kvality pro nás. Proto taky jsme přestupem do Evropské unie museli zrušit závazné české národní normy, ČSN. Oni existují dodnes, ale nejsou závazné. Takže to mimochodem SPD taky prosazuje, abych zpátky se vrátila závaznost. To bychom museli vystoupit z Evropské unie. Přesně tak, Takže buď se mají šunty, a ještě jednu větu. Máme tady skoro rok od voleb do Evropského parlamentu.
Vzpomeň, jak všichni slibovali, Andrej Babiš, všichni slibovali, Kateřina Konečná z KSČM, ČSSD, všichni slibovali, že vyřeší dvojí kvalitu potravin. Nic. Rok je s rokem se sešel. Co udělala Konečná? Co udělali další? Jenom vás všechny obelhali. Nic neudělali ohledně to. Všichni, já jsem říkal, my jsme neměli europoslance do té doby. Oni se tady dušovali před evropskými volbama. Co tam všechno udělali pro to a co budou dělat? Nic neudělali, nic. A i dneska jediný, kdo na to upozorňuje, a kdo to řeší, všimněte si, že je to jediný europoslanec Ivan David od nás. Ten na to pořád upozorňuje, ten o tom píše články, ten bije na poplach. Je teda osamoceným mohikám v zemědělském výboru, protože nikdo jiný z českých europoslanců z jiných stran se k němu nepřidal. Jako jo, jenom on obchází ministra Tomana za hnutí ANO tady, teda on je, jo, jako který je ministrem zemědělství. On za ním chodí na setkání, přemlouvá obě na poplach, to je jako když ráh na zeď hází, protože minister Toman inkasuje dotace, to je vlastně druhý největší příjemce dotací po Andreji Babišovi, že jo, zemědělský dotací, takže to je opravdu zajímavá vláda tohleto. Takže v podstatě opravdu my musíme posílit ve volbách za rok a půl, ale život máme ještě relativně dlouhý, abychom nemuseli jíst celý život dvojí kvalitu potravin, ty šunty, a nemuseli prát horšíma pracíma práškama, což taky je dvojí kvalita, že jo, co se tady předvádí. Proto třeba ty prací prášky, které si kupujete v Německu za hranicema, vždycky se občané diví a chudí si tam kupovat, jakože perou líp než ty český pod stejnou značkou. No tak jasně, protože i tady je ta dvojí kvalita, protože nám sem dávají horší, že jo. Jo, netýká se jenom Coca-Cola a další, že jo. Jo, tam i tam je dvojí kvalita potravin, že jo, pro Českou republiku, že jo. Že v Německu se to sladí vlastně cukrem a u nás vlastně sacharózou nebo nevím, co to tam je, že umělým sladidlem. Víš, jak to firma Coca-Cola vysvětlovala, že Češi milují Coca-Colu slazenou umělými sladidly, že jsou na ní zvyklí. No, takovýhle lži tady ona říkají. A vzpomeňte, jak tenkrát přišli, teď nevím, jaká to byla nadnárodní pumpa. Teď nevím, teď je to na internetu všechno, to je hrozně známá kauza, to bylo zase zpátky. Jak se tady objevila Česká obchodní inspekce dvojí kvalitu benzínu. No. A teď nevím, který nadnárodní řetězec benzínových pump to byl, teď jsem to zapomněl, jo, ale to si hnedka dohledáte. A ta firma řekla, že kvalitu benzín upravují podle specifik v jednotlivých zemí. Přitom nás se prodávají ty stejný auta, stejný značek jako na západě. Ano. Stejný, já nevím, Fordy, Peugeoty, Mercedesy, já nevím, Volkswageny. Ale i Škodovky, protože ty jsou taky na západě hodně prodávané. No a jsou to stejný auta, takže to je jenom lež na lež, jak z nás udělat pitomce. To znamená, takže taková je realita krátce. Vy jste kdysi iniciovali, teď mám na mysli SPD, před časem svolání mimořádné schůze sněmovny s jednou jedinou otázkou, a to je účast našich vojáků v Afghánistánu. Tenkrát jste měli, jestli mě nemýlí paměť, 39 poslanců podepsaných. 38. A 38. A scházeli dva a odmítl nám to podepsat Jaroslav Foldyna a Václav Klaus mladší. Přestože veřejně říkali, že jsou proti účasti českých vojáků v Afghánistánu. Tak a teďka... Takže se ta schůze jako nesvolala kvůli ním. Ano, kvůli my jsme to měli přesně spočítaný, podepsali to všichni poslanci SPD, část komunistů, nebo všichni komunisti, ale my jsme to iniciovali, my jsme požádali komunisti, že nám podepsali. No a chyběli nám dva poslanci, s kterýma jsme počítali, no a vidíte, jak to je. No. Přesně tak. Teď se jedná, mám dojem, jestli mě nemýlí paměť, že by se zítra mělo konat jednání mezi Spojenými státy a Talibánem v Afganistánu. No tak mají 29. v sobotu podepsat tu mírovou smlouvu. Tak. A nemá to být v Afganistánu, má to být v katarský Dauha. Už se to má podepisovat. Tak, to znamená, že pokud se podepíše, a já předpokládám, že se podepíše, protože Američani už jenom hledají důstojný způsob, jak vypadnout, ztratí naše účast vojsk v Afganistánu naprostý smysl. Budete iniciovat SPD, aby se ti vojáci, kteří se vrátí, už na další zahraniční mise neposílali? Tak to vlastně nosíme dříví do lesa. Protože nejenom, že my to budeme iniciovat, my přeci od začátku jsme v podstatě jediní, kteří říkáme, že by se český vojáci měli stáhnout a že by jsme se vůbec neměli takový zahraniční misí účastnit. Já mám dojem, že si to dáte na pořad jednání sněmovny, takhle jsem myslel. No tak samozřejmě. Že to má SPD ve svém programu stahovat vojáky, to je dlouhodobě známý. Nejenom, že programu, my o tom i veřejně mluvíme a tlačíme na vládu, že jo. To znamená samozřejmě, když my jim to říkáme pořád, říkáme to i veřejně,
To zná samozřejmě ta situace, když bude aktualizovaná teďka, tak samozřejmě znova to budem říkat a podobně, ale já bych chtěl říci, že já už jsem tady udělal konkrétní kroky. Já jsem měl dneska schůzku s afgánským velvyslancem, což mimochodem byl ještě několik měsíců zpátky, to byl ministr afgánské vlády. Ministr to byl afgánské vlády pro informační technologie a telekomunikace. Ten je teďka novým velvyslancem Afghánistánu, protože od něho z bezpečnostních důvodů ho museli trošku odklidit. Jako jo, neznám detaily, ale zřejmě tam bylo nějaké vyhrožování nebo zastrašování, takže se stal velvyslancem České republiky vlastně člen afgánské vlády, pozor, jo, který byl přímo ministrem, jo, jako ještě před pár měsíci. Takže právě proto já jsem tu situaci okamžitě využil a domluvili jsme se na schůzce, takže dnes jsem to absolvoval. Takže abych měl informace, abychom na to mohli pracovat už úplně profesionálně a domluvili jsme se i na další už spolupráci, jo. Takže my v každém případě, naším cílem je, aby česká armáda vůbec v Afghánistánu nebyla, aby se ani neúčastnila hlavně těch expanzivních zahraničních misí pod hlavičkou NATO a Spojených států. Je to k ničemu. Je to k ničemu. A už jsem to tady říkal stokrát, je to posluchači Svobodného rádia, to ví, není to spojenecký závazek. Že Francie taky stáhla už před několika lety vojáky z Afghánistánu, protože jim tam zastřelili tuším dva vojáky, takže se zbudilo to prostě veřejný odpor ve Francii, tak stáhli. Není vůbec spojenecký závazek, my vůbec tomu Afghánistánu nemusíme být. To je jenom servilnost českých vlád, konkrétně dneska už posledních 6 let je ve vládě hnutí ANO ČSSD, předtím s KDU ČSL, dneska s KSČM. Já se opravdu komunistům divím, že k tomuhle tomu všemu mlčí. To prostě, ale taky ty jejich preference vypadají, jak vypadají, protože tohle přeci nemůže volit komunistů bez kousnout tohleto. Jo, tahle ta servilnost vůči prostě vůči tomu NATO prostě a vůči té Evropské unii. Takže, ale zase na druhou stranu aspoň SPD je jedinou tou vlasteneckou a konzervativní stranou. Takže prostě my je potřeba ty vojáky stáhnout, my potom voláme dlouho, teď je to další příležitost si opravdu stáhnout. A na druhou stranu je pravda, my dneska Afghánistán, takže to je jasný, a dneska my velice z Afghánistánu jsme mluvili velice podrobně o situaci v Afghánistánu, to je velice komplikované místo, ale kde ten Taliban podle jeho slov nemá vliv na většinu zemí Afghánistánu. A ta dohoda zřejmě bude směřovat k tomu, že by měla být nějak, ale počkáme se na 29., což je sobota, že tuším, že ta dohoda by měla směřovat k nějakému vládě národního usmíření. Velvyslanec mi říkal, že klidně zástupce Talibanu ve vládě v rámci toho boje za stabilizaci situaci klidně uvítají nějaký zástupce ve vládě, byť jinak oni jsou absolutní odpůrcem Talibanu, protože v podstatě k Afghánistánu chce mít prostě, nechce spolupracovat nebo nechce dávat prostor prostě islámskému radikalismu, což bez sporu Taliban je. Tam je problém, že ten Taliban financuje Pákistán, že jo? Který zase v zájmu Pákistánu je, aby byla destabilizovaná situace v Afghánistánu. Že jo, každý chce oslabit své sousedy. Z druhé strany jsou Afghánistány v klinči zase Iránu, protože z Afghánistánu tečou právě řeky a voda směrem do Iránu z té strany. A Afghánistán by tam rád třeba vybudoval přehradu, aby že jo, zadržel si vodu, a protože mají problémy právě s navodňováním, což zásadně Irán je, protože samozřejmě... Nepřišel o tu vodu. Protože přijde vlastně o vodu. To znamená, já vám řeknu, že ten Afghánistán je opravdu v kleštích v podstatě ze všech stran. Jenom, že úplně bezproblémový vztahy mají prej, co je severní hranice, tam jsou ty postsovětské republiky, ale z jedné strany Pákistán a z druhé Irán, no upřímně, nechtěl bych být jako na místě, aby byla Česká republika z jedné strany měla Pákistán a Irán, to opravdu, protože to jsou ta echt muslimský země teda, že jo, a zajímavý je, že ten Pákistán, že ten Afghánistán je taky islámská země, že jo. Jo, byť jsou tam tolerovaný menšiny, že jo, ale takže to je taková jako relativně, jako to vždycky bývala relativně taková, nechci říct ta klasická demokracie, ale měli tam prostory křesťani, tuším, že mi říkal vyslanec, že jich tam asi 18 tisíc a tak dále. Byli zatím 18 tisíc, protože oni je vybíjeli. No jasně, měli i židovskou menšinu tam, která ale postupně, jak je tam ten Taliban, tak se všichni odstěhovali, že jo. Takže já jsem se domluvil mimochodem s afgánským velvyslancem na spolupráci, protože já bych dokonce chtěl iniciovat i v poslanecké sněmovně, pokud se mi to podaří a pokud k tomu bude dobrá situace mezi parlamentní skupinou Přátelství ČR a Afghánistán. A já vám řeknu proč. Protože já to komunikuji na sociálních sítích, takže to má velmi kladný odezvu našich voličů. My musíme udělat všechno pro to, abychom stabilizovali Afghánistán.
Protože jestli Afghánistán je v podstatě země po Sýrii, odkud přichází nejvíc migrantů do Evropy. Ano. A právě se i šíří islámský radikalismus, potažmo. Afgánský emigranti ano. nebo imigranti patří ano. těm nejhorším. Tak, to ještě tak proto my jsme dneska mluvili s afgánským vyslancem a mě to napadlo, že bych inicioval poslanecké sněmovně, uvidím, jak to dopadne, já si to musím ještě promyslet, skupinu, meziparlamentní skupinu přátelství ČR Afghánistán, protože ministr Petříček a Andrej Babiš jsou absolutně v tom neschopní a nedělají vůbec žádnou zahraniční politiku. Ale my bychom měli skutečně aktivně přiložit ruku k dílu k tomu, abychom stabilizovali Afghánistán, abychom měli informace, abychom i malou trošku přispěli k tomu, aby měli důvod se ty Afgánci vracet zpátky do Afghánistánu. Na tom byla shoda s afgánským velvyslancem, protože jim se to vylidňuje a to není pro ně úplně, to je opravdu špatně. A hlavně, aby neměli důvod emigrovat. Tak. To znamená. To znamená, už se těším na to, jestli se mi to podaří dát dohromady, jak s prominutím, a teďka omlouvám se, nějací pitomci budou šířit typu Aeronet, že Okamura spolupracuje s islámským Afghánistánem. No tak to vám říkám předem, že naopak proto se scházím s velvyslancema, kdo sleduje můj Facebook, Iránu, Iráku, Sýrie, mám teďka v plánu velvyslance Libie, protože všichni jsme se shodli na tom, a všichni znají moje názory na islám, to jsem jim říkal i na tom, jo, ale všichni jsme se shodujeme na tom, že chtějí kohokoliv, kdo pomůže jim stabilizovat ty země, tak Irán je stabilizovaný, že jo, ale ty zbylí ne. A protože oni taky nechtějí, aby se jim to vylenilo, oni tam taky nechtějí mít přítomnost zahraničních vojsk. Jo, takže, a to je přesně průsečík zájmu SPD, protože buď se tady, protože my nemůžeme být populisti. Prostě já už jsem se rozhodl aktivně a proto na tom pracuju už u delší dobu a dosleduje moje sociální sítě, ví, že neustále jednám s někými z těch arabských zemí, z těch problematických zemí. Protože domlouvám, než jsem jednal i s afgánskou obchodní komorou, jako jo, protože jsem se ptal, jaký mají třeba rozvojové projekty, domluvili jsme se, že bych pomohl zprostředkovat i nějaký projekty třeba na zavodnění, jako jo, na zavodňování v Afghánistánu a podobně. Protože dokud tam ty lidi nebudou mít důvod tam zůstávat, no tak tady pořád budeme mít migraci z Afghánistánu, jo, takže naopak s těma nejproblematičtějšíma režimama, kde spoustu lidí chce emigrovat, tak bohužel, mně se to taky nelíbí. Ale musíme s nima začít prostě jednat a spolupracovat v tom smyslu, abychom chránili sebe sama finálně. Protože nespolupráce a konfrontace, to je přesně to, co předvádí dosavadní česká vláda a NATO a Evropská unie. A výsledkem je ta migrace. Je co střed destabilizace migrace. To předvádí Spojený státy vlastně na tom Blízkém východě. Takže prosím vás, až jestli se mi to podaří, a podaří se mi posunout tu spolupráci s tím Afghánistánem, kterou mám teďka rozjednanou, jo, a pracuji na tom, jako můj poradce Jaroslav Novák, už tam pracuje několik měsíců, on to předpřipravil všechny ty jednání, tak naopak já přemýšlím nad tím, že bych na tom začal opravdu intenzivně pracovat, protože prostě jiná cesta není, než pomoct stabilizovat ten region. I kdyby malinko, z malinké České republiky, malinkým Okamurou, malinkým kamínkem přispět k tomu, aby jsme stabilizovali tu zemi, aby se tam lidi chtěli vracet, aby neodcházeli. Protože vážení, jiná varianta je to, že sem budou pořád přicházet a my to budeme platit na sociální dávkách ze své kapes. A to doufám nechceme. A to je ten důvod. To je ten problém, proto i SPD, já jsem se rozhodl v tomto se angažovat, takže prosím vás, ať znova to zopakuju, usuduji to slovo, až nějaký pitomci, a už uvidím nějaké Aeronet a podobně, budou kritizovat Okamuru, hele, on pořád sedí s nějakýma velvyslancema islámských zemí, Iráku a Sýrie, Afghánistánu a ještě tam třeba pojede a takhle. Já vám říkám, že je to přesně to, co je potřeba teďka udělat, protože si to necháme na Petříčkoviště SSD. A na vedení Evropské komise, který mu ta migrace vyhovuje. Kterým to vyhovuje. A budeme koukat jenom, jak Amerika to tam rozvrací. Sice jsme tady v malé České republice, ale pojďme, chci aspoň malinkým krůčkem k tomu přispět, aspoň se pokusit prostě nějakým způsobem, byť i kdyby prostě o 1000 migrantů přišlo míň, jenom protože řeknou, hele, něco se tady u nás v Afghánistánu malinko posouvá, tak ještě počkáme, třeba to bude lepší. Tak prosím vás, jako se musí přiložit dílu a není to, že tady poklonkujeme islámu. Je to přesně naopak. Chceme zadržet tam, že jo. Ano, jo, a naše pozice je přece jasná, že jo. To naopak, takže musíme být prozíraví, že jo. Tak vážení přátelé, my jsme dokončili první hodinu povídání s Tomem Okamurou a teď si dáme čtvrthodinní přestávku a potom se pustíme do odpovědí na vaše otázky, ale předem říkám,
Určitě se to nestihne všechno, protože jich je tady tolik, že kdybych měl Tomio Okamura odpovídat na všechny, tak tady sedíme už jenom po těch, co přišli teď, tak tady sedíme aspoň do jedné do noci. No, tak už se těším na otázky. Tak a samozřejmě, když to na 9 budete moci i volat, telefon bude zapnutý. Tak máme po přestávce a jsme tady. A hned mi tady zvoní telefon, Tomio, tak já beru první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, a slyšíme se? Lubor Pešek z Remova. Ano, slyšíme se, hovořte. Tak, zdravím vás, samozřejmě zdravím pana Okamuru. A je mi úplně jasné, kolik tady bude teď kovat lidí, takže fakt jenom v rychlosti. Pane Okamuru, takže ještě jednou osobně, dobrý večer. Prosím vás, 9.5. je sraz Svobodného rádia. Chci si říkat, jestli na něj opět přijdete, a pokud ano, tak jestli si uděláte na něj víc času než posledně, jestli vám to program dovolí, protože viděl jste sám, kolik nás bylo lidí, kteří s vámi chtějí mluvit. To je první otázka. Druhá otázka. Pan Foldyna odešel konečně z ČSSD. Neříkám, že abyste ho přemlouval, ale jednáte nebo máte v plánu třeba i vy nějak s ním jednat o případem vstupu do SPD? A potom třetí otázka. Blíží se volby. Tak aby se nestalo to samé, co předtím s panem Volným, budete si prověřovat kandidáty jak na komunální, tak i na parlamentní úrovni, protože aby se zase po vašich záležitostech to nevyšplhal. Takže tak. Toto jsou tři otázky, budu poslouchat rádio. Mějte dobře, děkujem, nashledanou. Tak, to mi jo. Tak, to byly tři otázky, takže zaprvé je to Svobodný rádio. Tak já bych se tam samozřejmě na ten sraz rád dostavil, nicméně teď se mi dělá program předvolebních akcí od dubna až už dneska do října se mi to dělá, takže já teďka ještě nevím, mám to poznamenaný. Je to 9. května od 13. hodiny. Tady nejde ani tak o datum, to já sice poznamenaný máme, ale jde o to, když v tu danou chvíli kraje nahlásí třeba akce, protože letos je volební rok, třeba nahlásí akce, třeba, že jsou někde městské slavnosti 10 000 lidí, někde prostě další akce 20 000 lidí, tak samozřejmě to musím potom upřednostnit. Kdyby to bylo někde blízko u Prahy, tak samozřejmě to zvládnu všechno v jeden den. A jsou některé kraje, které taky prostě chtějí, abych tam přijel, abych právě chodil mezi těma občanama, abychom dělali kontaktní kampaň. Takže právě, a v loni jsem tam třeba nebyl, protože jsem právě byl na tom srazu. Před loni jsem zase na tom srazu nebyl, protože jsem byl na volební akcí. Takže prostě problém je, že já se nemůžu rozkrájet a nejradši bych byl všude, že to setkání bylo skvělý. Takže to uvidíme v druhé polovině března, jestli se na tady ten sraz dostavím. Já bych se tam dostavit chtěl, bylo to skvělý. A určitě si to tady řekneme na Svobodném rádiu, nebo Vladimír Kapal to řekne. Co se týče, ten druhý dotaz byl... Jestli si zkontrolujete kandidáty, aby se nestal případ Volný, tak, i do parlamentních a krajských voleb. Pojďte se, ta kontrola těch kandidátů je na krajských organizacích, protože nás je vnutí SPD, tuším, cca 7 tisíc, a na těch kandidátkách je cca 800 lidí, jenom abyste měl představu. Jo, protože dohromady v těch 13 krajích, když to vynásobíte, počtem na kandidáce, tak je to cca 800 lidí. Jo, to znamená, my máme už několik, už samozřejmě prověřovací mechanismus u nás funguje standardně úplně, kdy na těch čelních místech kandidátek jsou vesměs lidé, kteří v té krajské organizaci už pracují několik let třeba, už tam všichni ty členové je znají. My jsme jasně řekli, že by na těch volitelných místech především měli například být naši zastupitelé, protože máme řadu i komunálních zastupitelů, to znamená ti lidi, co už byli zvoleni třeba na obcích, na městech za SPD do komunální zastupitelstva, fungují tam, pracují tam, nebo jsou našimi krajskými zastupiteli. Takže jako jsou to lidi bezúhodní, jsou to lidi, kteří už se angažují v SPD delší dobu, právě i třeba jako zastupitelé tam, kde to jde a tak dále. Takže to jsme takhle postavili a jako samozřejmě nevidíte nikomu do hlavy, ale takhle to máme postaveno, takhle to bude podobně postaveno i v těch volbách do poslanecké sněmovny za rok a půl, protože už přece SPD existuje 5 let, tenkrát, když jsme šli do voleb, tak jsme existovali relativně krátce, takže předpokládám, že opět ty kandidáti na těch našich kandidátkách budou lidi, co už se třeba angažují v SPD mnoho let nebo několik let. Všichni je dobře znají v tom kraji. My je musíme znát jako vedení právě, protože už dlouhodobě pracují a jsou aktivní. Takže takhle to funguje a
já jsem přesvědčen o tom, že to bude fungovat správně. Nicméně, co týče odchodu různých poslanců, tak to postihuje všechny možné strany. Teď to vidíte, že odchází zastupitelé i z hnutí ANO, odchází i z TOP 09, odešli z ČSSD, odchází z ODS. V podstatě potkává to všechny možné strany, v podstatě všechny strany to potkává. My SPD jsme naštěstí na tom ještě dobře, že všimněte si, že my jsme snad jediná strana parlamentu, která nemá žádný podezření z korupce například. Jo, u nás nikdo nikdy nebyl souzen ani nebyl podezřelý z korupčního jednání. Jo, a to na všech úrovních. Takže oni se nás právě proto snaží ty média vždycky špinit a dehonestovat všem možným, ale důležitý, abyste, ale ta podstata věci, nejenom, že se žádné špinění nikdy neukázalo jako pravdivé, jak vidíte, ale my nemáme ani žádná korupční podezření na rozdíl od jiných. A teďka ještě byl ten dotaz na Jaroslava Foldinu. No tak my nejsme strana, která by žadonila o nějaké členy nové. My jsme rádi za každého člena, pak když se k nám přihlásí, hlásí se k nám dvouciferné číslo týdně, no takže pak, když nás Jaroslav Foldina osloví, že by chtěl třeba do SPD nebo zúčastnit se práce v SPD, tak to určitě projednáme. Jo, já neříkám ano, ne, ale projednáme to. A záleží opět na té dané krajské organizaci, což je v tomto případě Ústecký kraj, jak se k tomu postaví a zdali by takovou spolupráci chtěli. My jsme demokratická strana, takže to musí projít demokratickým hlasováním a záleží na té organizaci. Já to tady direktivně nebudu řešit za SPD, jako a v každém případě důležité, aby nás ten daný člověk oslovil. Tak, musí se rozhodnout. Jo, musí nás oslovit on, že má zájem o práci nebo spolupracovat buď s poslaneckým klubem SPD, nebo nějak se dál jako zapojit. Takže to v každém případě tam nějaké názorové průsečíky jsou, ale záleží to na tom daném člověku, jestli chce spolupracovat na prosazování programu SPD. O to jde nám. Jsme rádi za každého, kdo nám pomůže. Tím hlasem prosazovat program SPD. To platí generálně. Tak a protože teď jsme měli telefonát, tak teď vemu SMSku. Tak já se omlouvám tomu, kdo volá, ale bude jedna SMSka, jeden telefonát. Pane Okomoro, jaký má SPD postoj k atrapě sloupu, netolerance a provokace vůči ateistické a nekatolické většině ve státě? Je to dle vás symbol náboženský nebo pod touto rouškou symbol politický, jak tvrdil Franta Sauer v tom 1918 roce? Připomínám jen, že katolický klér se tehdy nestotožnil s Masarykovou republikou a sponzorem atrapy je mimo jiné i řád německých rytířů a pohrobci jezuitů. Děkuji za odpověď, Petr z Dětkasu. Děkuji, ale já vůbec nevím, jakou atrapu jde, já to již vůbec nevím, o co jde. Já bych rád odpověděl, ale já to již vůbec nevím, o co jde, jestli mi to můžeš nějak přiblížit. Staví Mariánský sloup, replika, která byla schozená jako symbol porobení. Jo, Mariánský sloup, ano. Jo, takže k tomu se, ty se s tím nezabýváš, takže tu otázku nebudeme. No, já jsem teda to nějak nesledoval, tuhletu záležitost, tak to se omlouvám, musím se na to podívat. Já teďka nechci teďka se nějak něčeho dotknout, ale já jsem to vlastně ani nesledoval teďka. Takže já telefon. Se omlouvám, tak na to se podívám. Tak dobrý večer, Pepo, povídejte. Dobrý večer. A krátce, prosím vás, je vás strašně moc, tak krátce. Ano, dobře, tak já chci jenom podpořit, jako dlouholetý člen SPD, chci podpořit prostě naší stranu s tím, že když jsme vstupovali před 4 lety do parlamentu, tak to byly na nás takový útoky, konkrétně na mě, na obyčejného člena, já nikde jakoby nejsem v zastupitelstvu, ale na obyčejného člověka jako člena byly takový útoky z práce, ze všech stran a tak dále. A musím teda říct, že dneska už jsem úplně stejně v klidu jako náš předseda. Protože my jsme silná strana, my posilujeme a máme ty správné názory a správnou politiku. A děkuju moc a chtěl jsem ještě jenom k tomu koronaviru, jestli můžu rychle. Moje myšlenka je taková, že to je všechno záměr z Ameriky, protože po 11. září, to už bude 20 let, tak vidím to tak, že oni nakazili nějaký zájezd tadyhle z Vůčenů, jo, mladých lidí a prostě, aby označili to město, do toho se snaží rozbít Nord Stream 2 z Ruska, protože Amerika je v koncích. Já vás musím přerušit, prosím vás. Tak, ano, co se týče... Naschledanou.
Takže to se týče tohohle těch konspirativních teorií, všelijakých a těch, o tom budu hovořit v pondělí v tom svém pořadu, na to bude místo. Takže tady jenom... Tak, no, jinak Honzo, v každém případě zdravím, děkuju a jsem rád, že to vidíte úplně stejně jako správný SPďák, protože já si myslím, že všeobecně, jestli jste to takhle měl teda na mysli, že poté, co jsme vznikli, tak samozřejmě byla ta kampaň proti nám obrovská, protože ty mainstreamové strany odtušily, že tady vzniká další silný subjekt, který prostě někoho z nich vytlačí z parlamentu. Což se stalo, protože jsme šli z podstatě z nuly, jsme šli na 22 poslanců, takže od těch 22 tam pochopitelně ubylo těch poslanců těch mainstreamových stran, takže to se jim samozřejmě nelíbilo, ale my, když sice se po nás snaží pořád jako vozit a nálepkovat nás, ale beze sporu mi taky připadá, že už jim trošku docházejí síly těm mainstreamovým médiím a protivníkům, protože ať nás omlátili zleva zprava, tak my pořád si říkáme to svoje, pořád vidí prostě, že jsme normální slušní lidi, vidí to i na těch fotkách z těch našich členských konferencí a různě, a že stojíme si za svým názorem, že prostě pro nás jsou důležití slušní a pracující lidé a pro ty tady jsme a prostě neuhýbáme, hlavně, že ty témata nám taky dávají za pravdu. Jo? Já bych jenom říkal, asi takový nejzajímavější příklad je, vzpomeňte, já jsem schválně dal na Facebook, tuším předevčírem, náš téměř 3 roky starý billboard, který byl všude po republice, a to EU odejdeme po Anglicku, je tam napsáno. Mm. A vzpomeňte, jak se mi vysmívala se na média, zesměšňovali, jo, po Anglicku, tak se podívejte, jak to vypadá po tom referendu a podívejte se, jak Briti, kdyby bylo referendum znova, tak už to dopadne opačně. Jo, a ono to dopadlo těsně, jenom protože Britové neměli informace. No jenže poté, co 3 roky Britové dostávali informace a od Evropské unie, tak ty volby dopadly ještě hůř než to referendum pro tu Evropskou unii a už 2/3 volili vystoupení v podstatě Borise Johnsona. Tak a teďka všichni mlčej, takže já jsem velice s úsměvem jsem dal znova, recykloval jsem ten starý, 3 roky starý náš billboard, ten náš banner, EU odejdeme po Anglicku a v podstatě už jsme se vlastně došlo na naše slova. A opět se ukázalo to, že když SPD držíme program, držíme naše témata a čas nám dává zapravdu, jako v minulosti nám dal čas zapravdu s islámem, s migrací, s přímou demokracií, s tou neodpovědností politiků. Prostě my máme skvělý program, jsou to věci pro slušný lidi, no a čas dává prostě zapravdu, jak taky Andrej Babiš říkal, jak prostě my tam máme ten zákon na tu hmotnou odpovědnost politiků a tak dále a pojďte se, co se děje na tom ministerstvu práce, sociální věcí. Co se děje u Andreje Babiše na ministerstvu obrany? Předražená zakázka. Ano. Co se děje na ministerstvu dopravy u Andreje Babiše? Předražený e-shop. Ale s těma lidma to nehne, já se úplně... Výměna všelijakých ministrů. Ale já se úplně divím, prostě tady jedna kauza, a to už je v řádu miliard za druhou, a prostě... Já nevím, jestli těm voličům nutí, ano, jestli to tak nevadí. Stejný. To je neuvěřitelné, teď Andrej Babiš ukazuje, že to vůbec pod kontrolou nemá ani ty odborníky. Takže, tak jdeme na další otázku. Jo? Sledoval jsem debatu paní Frauke s asi 200 studenty v pronátém sále. Mrazilo z toho, jak silně jsou ti mladí ovlivnění systémem. Paní Frauke však debatu vedla úspěšně. Tomio, jako nejlepší diskutér v České republiky, máte zájem o podobnou akci? Neziskovky by se zbláznili, samozřejmě mimo školu. Pro vysoký morální kredit a osobní schopnosti je Okamura předurčen k záchraně České republiky. Jeden Okamura nyní ovlivní 100 000 voličů, ale 4 Okamurové ovlivní miliony. A to je váš úkol, tomu vychovej je, píše pan Jan. Tak jestli uvažuješ o nějakých takových akcích, ale nebo teď, SPD. Ale my dokonce, jako, pojďte se teď, já jsem na akcích každý víkend téměř, teďka od jara začnu, chodím na všechny ty možné městské slavnosti, pivní slavnosti, hudební festivaly, tam je třeba 10 000 lidí, já mezi nima chodím prostě 4-5 hodin, oni mi přímo říkají názory, ptají se, diskutujeme, někteří nadávají, ale těch je minimum, protože volí nějakou jinou stranu a my je dopalujeme do běla, protože já se nedivím, no tak když jsou to voliči třeba TOP 09 a STANu a KDU a podobně i těch Pirátů a teďka vidějí, že SPD má procenta, který by chtěli mít oni, nebo nejradši mě vystrčili, abych jejich straně měli víc procenta, tak jo, chápu jejich zlobu, ale my se na nikoho nezlobíme, my rádi budeme spolupracovat na prosazování dobrého programu s každým, ale chci prostě říct, že
že takže jako není potřeba z mého pohledu organizovat besedu pro já nevím, pro 100 lidí v nějakém sále za velké peníze, když já přeci chodím přímo mezi lidi, kde těch lidí je násobně víc a všichni se mě můžou přímo zeptat, nemusím ani nikomu, nikdo nemusí mikrofon a přímo do očí mi můžou říkat názory, já jim přímo odpovídám, já se nebojím, já dělám kontaktní kampaň běžně, takže těch lidí obsáhnu mnohem víc lidí se mě může zeptat, mnohem víc lidí mi může podat ruku, nebo já si s nimi můžu podat ruku, mnohem víc lidí může oslovit, oni můžou otevřeně do očí říkat, co si myslí a s čím potřebuji poradit, nebo názory na nás. Jo, takže já to dělám a dělám to ale ještě v násobně větší množství, jako řekl bych, mezi násobně množství větší občanů. Tak, takže máme, to je v pohodě. No. Máme tady telefonát, abychom to urychlili. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím taky předsedu Okamuru, SPD Uherské Hradiště, Zdeněk Strapina. Chci se zeptat na koronavirus. Je to akční téma. Proč vláda neuzavře hranice, proč nepředchází jako prevenci, proč kontrolujeme teda jenom přílety letadel, ale nekontrolujeme kompletně celé hranice, byť by tam byli povoláni i bývalí celníci, policie a tak dál. A myslím si, že by to bylo určitě levnější než náklady na lékaře a náklady na léčení a mnoho třeba mrtvých a podobně. Děkujem za otázku. Poslouchejte prosím odpověď Tomia v rádiu. Tak já nejsem... Ano, děkuji. Tak děkuji za tu otázku. Já teda nejsem lékař ani odborník na koronavirus, takže to, co už jsme udělali, že jsme samozřejmě vyzvali ministra zdravotnictví a už jsem to říkal v první části pořadu, aby k tomu problému přistoupili s maximální péčí, protože víme, jak státy i vláda je v mnoha případech laxní. Dával jsem tady konkrétní příklady. Nicméně nejsem přímo odborník, takže jako my apelujeme na to, aby tady byly maximální možné opatření, aby nás to nezasáhlo. Jo, takže my jsme udělali tu práci opoziční, apelujeme na to, vyzvali jsme ministra, takže jako já jsem se o tom radil i s lidmi, kteří jsou lékaři, takže tu situaci sledujeme. No, je to otázka, jestli teda uzavřít ty hranice nebo ne, já to teďka nedokážu dost dobře odpovědět, protože na druhou stranu nechci zase paniku, na druhou stranu chci, aby reálně byli občani chráněni, aby nás tady nezasáhlo. Takže já na tato otázku teďka nedokážu víc odpovědět, ale rozhodně bych dal na odborníky, rozhodně bych dal na specialisty, jo, protože aby ta opatření skutečně byla taková, která si to zasluhuje, ta vážnost situace. Jinak ještě jednou, takže mi zase od úterý začíná poslanecká sněmovna, i tento týden my to sledujeme, takže věřte mi, že kdyby jsme viděli, nebo kdyby jsme měli poznatek, že je to nějakým způsobem, ten stát k tomu nepřispěje správně, budeme ty první, co budou křičet a samozřejmě podrobně to sledujeme. Druhá věc je, jenom mi řeknu ještě pár slov k té předešlé odpovědi. Já se setkávám se školama, já s nima besedu téměř každý den. No každý den ne, ale několikrát týdně, protože a ty fotografie ani nedáváme na Facebook, protože zbytečně bychom tyto školy už jsme se staly, že byly i potom, řekl bych to, vytýkáno těm učitelům a podobně. Já u mě ve sněmovně, já se setkávám v průměru s 3 až 4 školníma třídama týdně z celé České republiky, který doprovodu našich poslanců z toho dalýho kraje navštěvují sněmovnu a součástí té návštěvy je setkání se mnou, kde je součástí toho, že i uděláme krátkou besedu. To jsou 30členní třídy běžně. Mimochodem zítra mám setkání se 4 školama, 4 třídama dokonce. Bude to přes 100 dětí, nebo oni to jsou středoškoláci, nebo jsou to třeba poslední ročníky základních škol. A součástí toho je, že já všechny tam vyzvu, že se můžou ptát, na co chtějí, takže oni mi dávají dotazy, já přímo jsou tam učitelé, u toho já odpovídám. Takže i tyto besedy, tam před chvílí, jak byl ten předší dotaz, jestli jsem si pamatuju dobře, tak se to týkalo i na besedy se školákama. Samozřejmě, že to děláme, snažíme se, jako, ale tím ne, že u nich politicky agitujeme, protože to je zakázáno, ale odpovídat děláme to formou, že se mě můžou na cokoliv ptát a samozřejmě, když se mě zeptají, tak já jim samozřejmě taky odpovím. Já bych jenom dodal na ten dotaz, co byl kvůli koronaviru, že teď o přestávce jsem se dozvěděl informaci, že je první člověk v Brně, byl to 20-letý lyžař, který se vrátil ze severu Itálie, právě kde je to ohnisko,
a byl s příznaky také chřipky, tak byl vyšetřen v brněnské nemocnici v těch, těmi zdravotníky v těch ochranných oblecích. Zatím se koronavirus nepotvrdil, nicméně je v karanténě. Takže se můžeme jenom modlit, aby to ten koronavirus nebyl. Já jsem v každém případě skutečně pro to, aby v případě, že to riziko bude takové, že by to skutečně mělo ohrožovat celou Českou republiku, což nejsem odborník ani lékař, ale sledujeme ty zprávy, interně sledujeme, tak samozřejmě, i kdyby se mělo přistoupit prostě k totální kontrole hranic České republiky, tak tomu přeci musíme přistoupit. Přesně tak. Rozhodně jsem pro. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, jaký předpokládáte výsledek voleb na Slovensku? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad se ptá. No, tak to bohužel nevím, protože já se vám přiznám, že sice to z dálky sleduju, ale já vůbec neznám slovenskou politickou realitu, se přiznám. Neznám. Protože bohužel, já vám řeknu proč, vám nejsem schopen odpovědět. Protože ty průzkumy, předvolební průzkumy slovenských agentur jsou snad ještě více zmanipulované než průzkumy českých agentur. Protože české průzkumné agentury některé musíte násobit krát dvě. To je ten, například agentura Centrum pro výzkum veřejného mínění CVVM, kterou široce citují vždycky česká ty sluníčkářská či mainstreamová média, kde nám třeba dávali ve volbách do sněmovny, nám dávali 5%, my jsme měli 10,64 v roce 2017 a v loni v květnu při eurovolbách nám dávali opět 5% a my jsme měli 9,16 ve volbách. Takže u nich už víme, že musíme násobit dvěma. Naopak ČSSD, protože oni podporují ČSSD, to už jsem popisoval mnohokrát, že jo, jak je tam to propojení, ale je to státem placená agentura, to je to na tom to nejhorší. Státem placená agentura, vážení, agentura CVVM. Jo, takže to jsou prostě, víte, jak je to zmanipulovaný, jak se tam podvádí, jo. No a nebo jsou to prostě diletanti, že jo, jedno nebo druhý. No. A tak ČSSD dávali před eurovolbami 8% a ČSSD mělo něco přes 3%. Ano. Takže ale k tomu Slovensku, takže u nás se preference SPD vždycky, když je to CVVM, tak krát dvě a to odpovídá našemu výsledku. No, takže když nám dali včera 5%, tak znamená, že máme 10. A to už u této agentury víme dlouhodobě. Ale na Slovensku nechci mluvit teda o straně toho Kotleby, ale vzpomínám si, jak před volbami před 4 rokama, si pamatujete, jim dali v posledním předvolebním průzkumu 1,5% jim dali a oni měli 8. Což znamená, že se sekli opět dokonce pětinásobně. Ano. A já když jsem tohleto viděl, jo, jakože mě jinak jako jsou to strany, které mě vůbec jako nějak neinteresují, protože my jsme česká strana a já Slovensko je jiný stát a mají svoji politickou scénu. Ale když jsem viděl to, že nějakou stranu podsekli pětinásobně, no tak už asi chápete, proč nejsem schopen okomentovat slovenskou politickou scénu, protože se tam ani nepohybuju, ale je vidět, že těm průzkumem veřejného mínění se opravdu těžko tam dá věřit a nic nevyznám, co tam mají za agentury, takže si počkáme na výsledek. Tak má to být 29. No. Další telefonát, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je posluchač Miloš z Plzně. Já bych se chtěl zeptat pana předsedu na dvě otázky, které se týkají hlasování ohledně antisemitismu, které bylo 22. října 2019. A jestli by k tomu mohl podat vysvětlení, proč je SPD hlasoval. A o co šlo? Já vůbec nevím. Hlasoval se o antisemitismu. Jasně, já vám odcituji konkrétní usnesení, abyste samozřejmě viděl. Takže jeden bod byl, a cituji ze stenozáznamu, Poslanecká sněmovna odmítá jakékoliv zpochybňování práva státu Izrael a státu Palestina na existenci a obranu. Tady SPD se zdržela a nepodpořila toto usnesení a v zápětí se hlasovalo o bodu, cituji, Poslanecká sněmovna odmítá jakékoliv zpochybňování práva státu Izrael na existenci a obranu. Čili vypadla tam ta Palestina. Otázka zní... A my jsme byli proč, jo? Otázka zní proč. A my jsme byli pro, že jo? Vy jste toto jste podpořili. Ano, to je celá správně. A v čem je problém? Proč odpíráte právo státu Palestina na existenci a obranu?
To je první otázka. Bude poslední otázka, nezlobte se, ale je vás tolik, že každý bude mít jednu otázku. Já vám na to rád odpovím, takže za prvé, můžeme si o státu Izrael, si někdo může myslet, co chcete, ale je to důležitý strategický stát, který je obklopen v podstatě zeměmi, kde bují islámský radikalismus, a stejně tak proto já podporuji Kurdy a myslím, že když jsme to vysvětlovali voličům, takže to voliči naši uvítali a pochopili to s těmi, co jsem hovořil, protože Kurdové na území, řekl bych, ovládaný Kurdy, tak panuje sekulární režim a je tam přímá demokracie. Sekulární režim, to je přesně, a oni naopak mají největší množství obětí v boji s islámským státem. Jo, takže naopak, tam, kde se báli v podstatě všichni bojovat v přímých bojích, tak vlastně Kurdové tam šli bojovat, vzpomeňte i na ty ženy, na ty vojačky. Ale to je ty Palestině hlavně. Tak, já se k tomu vrátím. Ale a podobně, takže naším cílem SPD je podporovat v tomto regionu právě ty nárazníkové země, je to i Izrael, kde jsou ostrůvkem samozřejmě sekularismu, jako jo, kde samozřejmě nebojí islámský radikalismus, naopak jsou proti islámskému radikalismu a jsou proti expanzi islámského radikalismu do Evropy a do světa. Proto když mám na misce váh, zdali podporovat Kurdy nebo nepodporovat Kurdy, vždycky budu podporovat Kurdy, protože je to důležitý nárazníkový pásmo právě proti expanzi islámského státu a podobně. A nemůžeme všechny házet do jednoho pytle, protože ne všichni Kurdové jsou mimochodem muslimové, že jo? Například Jezídi nejsou muslimové, že jo? Mimochodem. Ale to jsou ti, co tam přinášeli nejvíc obětí boji s islámským státem. A to samý je náš postoj k Izraeli. Jo? Já jsem překvapen, že mi někdo píše, nevím, jestli to náš volič nebo ne, a vy podporujete Židy a Izrael. Prosím vás, je to za nesmysl. Jako jo, jako já zaprvé odmítám nějaký rozdělování jako na ty nebo na ony, ale v každém případě Izrael je prostě ostrůvek demokracie ve srovnání tady s arabskými zeměmi kolem a je to země prostě kde rozhodně nebojí islámský radikalismus. Naopak je to trnem v oku těm islámským radikálům vůbec existence Izraele. Co se týče Palestiny, no tak já naopak jako považuju Palestinu za problematický, za vedení státu Palestina považuji za velmi problematické. No tak jako nezlobte se na mě, ale nemůžeme s klidným svědomím říct, že vedení státu Palestina se distancovalo od islámského radikalismu a od prostě, řekl bych nějakých, že tam probíhá nějaký standardní, že je to standardní demokratický stát. Tak to mi opravdu nikdo nenamluví. Jo, takže já si myslím, že to je problém. Samozřejmě my chceme, aby se situace sklidňovala, ale my rozhodně nemůžeme podpořit prostě, pakliže v Palestině vládnou prostě, nebo jsou u moci, je strana, která v podstatě nemá problém z našeho evropského pohledu prostě s podporou terorismu, tak to se na mě nezlobte, ale to si musí opravdu ti Palestinci trošku vypořádat sami ve volbách, aby se trošku tam z mého pohledu nastavila trošku, řekl bych, standardní demokracie a standardní prostě jednání. Jo. Já mám o těch Palestincích dost podobné informace od lidí, kteří tam žijí poblíž. Ale jdeme na další otázku. Teď je na řadě otázka. Máte stejný jako když Yasser Arafat dostal Nobelovu cenu za mír. No. No tak nezlobte se na mě, to je nejznámější představitel Palestiny, když už jsme teda u toho. Nechtěl jsem se až tak vracet do historie, ale to je přesně normální terorista, nezlobte se na mě. No. A to máte jako, když prostě nějaký člověk 10krát někoho zavraždí, a po 11. někomu pomůže. Jo? A po 11. někomu zachrání život. No tak a najednou ho máme opěvovat? Přeci standardní nezavražit ani jednou a snažit se druhým pomoct. Takže to jsem zrovna toto téma s někým diskutoval. Teď nevím, jaký to byl případ. To se týkalo nějakého konkrétního případu. Ale prosím vás, přeci normálně nezavražit ani jednou a žít normálním životem a minimálně možná třeba, a minimálně komu třeba pomoct. Ale ne, že někdo 10krát zavraždí,
pak jednou na starý kolena někomu pomůže a najednou budeme opěvovat a dáme mu Nobelovu cenu. To přeci není návod na standardní život. Takže Jasir Arafat je prostě terorista a jako jo, a vůbec neměl dostat žádnou Nobelovu cenu za mír. To je přeci úplný výsměch. To znamená, to je můj standardní přístup. A když se podíváte na Izrael, na vládní představitele Izraelu, tak já tam teda osobně žádného teroristu mezi nima nevidím. Že? Nebo Benjamin Netanyahu z mýho pohledu terorista není. Tak děkuji. Tak tady mám docela zajímavý dotaz. Zdravím oba, je pravda, že USA by měli 29. února vyhlásit bankrot? Ptá se paní posluchačka Divišová. To nevím, to jsem neslyšel. Je to taková konspirační teorie. Aha, no tak já to taky nevím. Já se omlouvám, protože já spoustu těch věcí nevím, proto se omlouvám, že na některé dotazy nedokážu úplně odpovědět. Ani nejsem historik, ale jsem spíš takový poučnej like, protože já mám tolik opravdu práce s těma zákonama a s tím, že pořád pracuji na tom programu, že já v podstatě taky bohužel nestačím všechno číst poslouchat. Naopak tady na Svobodném rádiu se dozvím spoustu nových informací. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jirka z Český Budějovic. Zdravím vás, pane Kapa, a zdravím našeho předsedu, pana Okamuru. A můj dotaz se týká toho známého koronaviru. Dám dohromady. 14 dní inkubační doba, když opustí hostitele, tak se může zapouzit nějaký 24 dní a je pořád aktivní, může někoho nakazit. Náměstek ministra zdravotnictví pana Vojtěcha v médiích mainstreamu oznámil, že umí léčit pouze příznaky, ne ten koronavirus. To znamená, že po vyléčení v úvozovkách ten nemocný, když se v úvozovkách vyléčí, tak je a zůstává bacilnosičem a přenasičem na zdraví lidi toho viru. Mně se zdá, tím, že vlastně se udělali opatření rádoby... Já bych vás poprosil o otázku, nebo vás budu muset vypnout, nezlobte se na mě. Ano, hned už to bude. Vlastně nikdo nedělá žádné opatření na to, aby se sem ten věd nemohl dostat. Tu otázku, prosím vás. Mně se zdá, že není to náhodou jakoby tajná reformace důchodové reformace, protože vlastně tento napadá akorát oslabený a starší lidi, ty se z toho velice těžko dostávají. Dobře, položil jste otázku, já vám děkuju. Děkuju nashledanou. No to by pán by tady hovořil, nezlobte se na mě, ale hovořil by tady strašně dlouho. Otázka byla jasná, jestli po vyléčení jsou zase ty lidé, jestli jsou bacilonosiči. Lékaři nic takového netvrdí, prosím vás. Tomio není lékař. No, děkuji za tu otázku. Já samozřejmě bych rád odpověděl v klidu na všechny dotazy, ale chápu tady Vladimíra Kapala, že to tady režíruje. No, tak, protože toho je hrozně moc. Tak a já opravdu nejsem lékař, takže já na tu otázku nejsem schopen úplně odpovědět. Jinak, ale nejsem na to schopen prostě odpovědět, že já nejsem lékař. Ale ještě jenom, jestli můžu jenom pár větama k té předešlé otázce k Palestině, abych zase uspokojil samozřejmě toho předešlého posluchače. Protože já jsem vás chtěl ubezpečit, my jednáme s každým, to znamená náš poslanec Jiří Kobza, který je tady častým hostem taky na rádiu a je to největší český odborník na islám, protože neznám jiného českého občana, který 15 let žil v islámských zemích, podnikal tam, byl i šéfem české ambasády v Iránu, jak víte určitě mnozí z vás posluchači, je to náš poslanec, je to náš odborník na islám. Přečetl Korán, umí plně persky, žil vlastně 11 let v Iránu, potom žil v Jemenu, v Jordánsku a v Egyptě. A pan magistr Kobza mě pravidelně informuje se svým poradcem, magistrem Tomášem Doležalem, a právě jednal už také s palestinským velvyslancem, popovídali si hezky. Samozřejmě, když se informovaně o tom jednání, takže my máme navázané vztahy, jednáme o tom, bylo to na žádost palestinského velvyslance, takže ty vztahy tam jsou, ale prostě ty naše postoje, to, že Palestina má prostě
problémy, tak, které si musí prostě vyřešit z hlediska právě té demokracie, tak to je prostě faktem a to na těch jednání bylo jasně řečeno. Nicméně nebrání to tomu, aby jsme se setkávali, aby jsme mluvili, protože my jsme pro spolupráci, my jsme pro to, aby se region stabilizoval, to už jsem tady říkal, proto i já jednám s celou řadou těchto zemí Blízkého a Středního východu, protože ta destabilizace toho regionu, ta přináší pouze negativa pro nás v České republice, protože další vlna migrace, další vlna expanze islámského radikalismu do Evropy. Takže naším cílem je jednat, nicméně to, abychom dbali důraz na zachování svobody a demokracie v těch zemích, no tak na to my trváme. Jo? A prostě trváme na tom, že ty režimy v těch mnohých arabských zemích skutečně sekulární nejsou. A je tam velký tlak, je tam islámský radikalismus a prostě jako to tak prostě je a my prostě prosazujeme v SPD, prostě rádi podporujeme právě tu svobodu a demokracii. Tak další dotaz. Dobrý večer oběma pánové. Dotaz na pana Okamuru. Obrátila se na vás Nela Lisková po svém návratu z Donbasu s žádostí o určitý druh politické podpory? Jestli ano, jaká byla vaše reakce? Děkuji za odpověď, posluchač Vladislav D. Tak, hned na to odpovím a ještě vám řeknu jednu věc z té Palestiny, abyste věděli, proč jsme vlastně hlasovali také mimochodem, jako jsme hlasovali. Jiří Kobza se zeptal palestinského velvyslance, jestli zastupuje Fatah nebo Hamas. A byla legrace teda, to mě informoval, že velvyslanec nedokázal odpovědět, koho vlastně zastupuje. Takže to jenom, takže v tom smyslu... To jsou dvě politické... Počkejte, v tom smyslu, že zastupuje jenom jednu stranu totiž. Takže oni nemají dořešeno, to je přesně to pojetí. To jako by české velvyslanec řekl, víte, já zastupuju hnutí ANO, ale nezastupuju zbytek už politického spektra. Jo, takže v tomto smyslu vlastně tam probíhala ta diskuze. To znamená, jenom vám znova říkám, že to není standardní demokracie. Jo, to není standardní jakoby, stát a mají tu cestu ještě před sebou určitě. My bychom si přáli, aby se to stabilizovalo. Aby to byla strana, kde prostě nebudou prostě lítat granáty na izraelskou stranu. Jo, jako, a kde prostě nějakým způsobem si ty lidi budou jednat tak prostě a zjednej si tam pořádek, aby se sedlo prostě k zasedacímu stolu a nějak byli ochotní si se tam vzájemně domlouvat, jo, ale je to hodně o té konfrontaci a to prostě není správně, že jo, takže ale zpátky k té otázce, no já už jsem to tady říkal. Takhle, nás žádná paní Nela Lísková vůbec neoslovila. Ani nežádala o politickou podporu. Ale vůbec, já jsem tu paní viděl před 5 lety dvakrát. To, když začínalo SPD a od té doby jsem tu paní nikdy neviděl, ona není ani členem SPD. Jako, já nevím, co je to pořád za dotazy, protože... No, protože ona to takhle prezentuje v tisku. Prosím vás, no tak já vůbec nevím, já se ani nepamatuju, jak paní Lalísková vypadá. Jo, já jsem viděl před 5 lety, nás je v SPD 7 000 a jsem rád za každého našeho člena a všichni táhnem zajed pro vás a je to prostě perfektní, ale nevím, proč se tady pořád jako to jméno. Mně připadá, že se tady někdo uměle zneužívá jméno Okamury a SPD nějakým svým malým hrátkám. Teď ten člověk vůbec, já nevím, ten nemá se SPD nic společného, nevím, já vůbec nevím, co na to mám říct. Nás jí to neoslovil, my vůbec nevíme, co se tady děje. Takže to je opět to jsou jasná, nějaký asi marginální hrátky, které vůbec jsou nějaký úplně nepostavné. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, pane Okamuro. Chtěla bych se zeptat, jestli jde nějak zastavit drancování státního rozpočtu panem Hamáčkem na úkor nás Čechů. Když čtu, jaké 100 miliony lítají například do Maroka na pomoc migrantům a podobně, vždycky mi vlítne tlak. A jak by se ty peníze hodily třeba na zajištění zubařské péče našim lidem? Děkuji za odpověď, Pavlína Střince. No, tak ono to s tím Hamáčkem je opravdu velmi problematický. Asi sami víte, s čím teďka aktuálně pan Hamáček přišel. A já vám to hnedka připomenu tady. Pan ministr Hamáček, pan ministr vnitra přišel teďka s novinkou a za 54 milionů korun, slyšíte dobře, za 54 milionů korun přišel s projektem a už to vyčlenil ty peníze, jo, z našich daní. A je to projekt s názvem Posílení veřejného obrazu České republiky jako solidárního aktéra při řešení evropských a globálních výzev na poli migrace a uprchlictví. To znamená, z našeho pohledu je celý tento program tady panem, odsouhlasím panem Hamáčkem, vyhazováním veřejných peněz.
a v podstatě on se chce jenom, on se vlastně za naše peníze řešit problémy, které vyvolalo vedení Evropské unie a ty zastánci globalizace, a on se snaží vlastně jenom zalíbit Evropské unii, protože aby mu nevytýkali, že Česká republika není solidární s migrantama. Takže v podstatě vytuneluje z našich peněz 54 milionů. Strana, která propadla už i v eurovolbách, že měla 3%, nemají vůbec žádný mandát. Jako takovým způsobem zacházet s veřejnýma penězma. Jo, a my v SPD jsme jasně řekli panu Hamáčkovi, že těch 54 milionů chceme, aby se věnovalo na naše zdravotně postižený lidi, na naše seniory, na naše pracující rodiny s dětma, na naše potřebný lidi. Ale ten Hamáček je úplně nepoučitelný. On normálně zase rozhodl teďka, no je to teďka důpá novinka, 54 milionů vyhodit z našich veřejných peněz někam prostě, a že prej ta propagace, že ta propagace, posílení veřejného obrazu, veřejný obraz České republiky se bude posilovat v zemích Sahelu. Jo? V zemích Sahelu, severní Afriky a na Blízkém východě. Ten se zbláznil, ten člověk je úplně, to už je neuvěřitelný, co se tam děje. Takže on zase vyhodí 54 milionů. Místo, abych si vyřešil tady korupci na ministerstvu práce a sociální věcí, kde prostě policie zatkla prostě náměstka za ČSSD pro plechtíchy s veřejnýma zakázkama. Já vám řeknu, to je otřesný teda ta ČSSD. No, a nebo ani by ministr Petříček zahraničí, protože řešil konečně stabilizaci na Blízkém východě. Jo, ne tam vyhazovat úplně do bezen, aby se zalíbily Evropské unii naše peníze. Ale ať stejně jako já jsem to začal udělat, ať taky si dá práci a začne dojednávat prostě stabilizaci situace na Blízkém východě, ať se neproudí ti migranti. Jo, oni prostě vezmou naše peníze, jo, oni vezmou desítky milionů zase, jo, jenom na nějakou propagační akci. To je otřes, musí jít pryč. Ale Andrej Babiš je drží u vlády. Přesně tak. A tak k tomu se stane. A vyřeší to volby, bohužel. Bohužel, nemám na to jinou odpověď na ten váš dotaz. Prosím vás, bohužel, za půl roku jsou krajské volby. Tam bychom měli dát silný impuls, že podporujeme SPD a že prostě je potřeba, aby ty lidi, aby ty ostatní strany se znovu podívali na program, co prosazuje SPD a nechali toho, co prosazují oni. A samozřejmě za rok a půl už to bude, hned budou sněmovní volby a musíme posílit zase, musíme prostě se státím jazyčkem na misce vah, aby jsme měli zásadní vliv na vládu. A vypadá to docela, nevypadá to rozhodně nereálně. Nevypadá, protože to z těch 9 stran při dobré konstelaci 2 strany vypadnou z parlamentu. Může to být TOP 09, může to být STAN, může to být ČSSD, může to být i KDU-ČSL. Tím pádem se přepočítá, protože u Trikolory se ukazuje, že má pořád 1 až 2%, oni jsou z toho tam už na nervy, co jsem slyšel úplně, protože ty preference prostě nemají. Takže se ukazuje, že když se ty hlasy přerozdělí mezi 7 stran, tak samozřejmě to může SPD hodně nahrát a vlastně v podstatě ten takzvaný demoblok nebude schopný dát vůbec daleka ani 101. No, to znamená, my můžeme být opravdu zásadním jazyčkem na misce vah z toho hlediska, co se bude dít. Že jo? Protože když vypadne strana typu ČSSD, a už měli poslední volbách 3%, jenom že v eurovolbách před necelým rokem, takže ty průzkumy sfalšovaný, co tady se zveřejňují, ty se vůbec nepotvrdili, realita je úplně ještě otřesnější, než si mysleli. To znamená vlastně, pak když hnutí ANO bude chtít s někým jednat, tak bude jednat zase s komunistama, že jo? A Petr Fiala z ODS řekl, že nikdy s Andrejem Babišem nepůjde. Pak jsou tam už jenom Piráti budou a pak bude tam třeba jedna z těch malých stran typu STAN, KDU, ČSL, TOP 09, jedna z nich tam třeba bude při dobré konstelaci a zbylí dvě ne. Takže takže těch 5 poslanců, 6 jim nestačí na nic. No a bude tady SPD, že jo? A bude tady SPD, s kterým se buď jasně budou muset bavit. No a pak my si nadiktujeme program samozřejmě náš a budeme konečně prosazovat naplno náš program, takže k těmhle nepřístojnostem vůbec se bude docházet. Tak máme tady telefonát. A já vás prosím o pomoc. Ano, ve volbách. Ano. Máme tady telefonát. Před volbami, klidně. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale. Já bych chtěl panu Okomurovi říct, aby nenechával všechno jenom na panu Foldinovi. O takového člověka by opravdu měli projevit zájem, protože velmi souzní s podobným, bych řekl, názorem, jak má SPD. A je to člověk, který má, tak říkají, drive a na branku. Takže si myslím. A jednak se nebojí, je to takový odvážný člověk, i co do projevu, myslím si, že by stálo za to vstoupit v jednání a nenechat, aby ho ťukla nějaká jiná strana, protože to by byla velká škoda pro nás. Myslím si, že to je tak.
Tak zkuste to a přeju hezký den. Naschledanou. Naschledanou. Tak děkuju za ten podnět. To, že jo, já myslím, že se všechno vyjasní během velice krátké doby a uvidíme, jak se to všechno vyvine. To, že samozřejmě já Jardu Foldinu znám upřímně. My se známe víc než 10 let. Jo, ještě z doby, kdy jsem nebyl v politice. Samozřejmě uvidíme, jak to všechno dopadne, ale samozřejmě znova říkám, ten impuls musí vzejít z druhé strany, abychom to vůbec mohli projednat a uvidíme. Já myslím, že to nějaký vyústění asi mít bude, ale já nevím jaké a uvidíme. V každém případě znova platí, co tady říkám, my rádi budeme spolupracovat s každým, kdo bude mít zájem prosazovat program SPD, ale teďka je to na Jardovi Foldinovi taky, aby on se musí taky rozhodnout, jakým vůbec směrem chce směřovat. Je to dospělý člověk a my spolu mluvíme samozřejmě, takže on naše názory zná. My už jsme probrali spoustu věcí za ty léta, co se známe. Mluvíme spolu samozřejmě ve sněmovně i každou schůzi. Ostatně jako mluvím i s mnoha dalšími poslanci. Takže já myslím, že jsme si všechno s Jardou Folinou řekli a uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak protože už máme 22. hodinu, tak mu poslední SMS-kový dotaz. Stejně jako Ježíš, on je dlouhý. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad. Co se týče pražských zastupitelů, doufám, že se na magistrátu udrží aspoň ještě jedno období, snad se pak lidem v Praze rozsvítí. Co si zvolili, to mají. Stejně no tak jak... prosím, a to mě nestrašte, protože já jsem obyvatel Prahy a já bych si přál, aby po té, co předvedla tato koalice v čele s Piráty jedno volební období, já bych si přál, aby tam opravdu nebyli, protože nevím, jestli bydlíte v Praze, ale znova zopakuji, po té, co nám zražili všechno, co zražit mohli, co vůbec zražit mohli dokonce, ta daň z nemovitosti nám zražili, vodný stočný, elektřinu, pražská energetika, že jo, to taky je prostě hlavní město Praha. A zdražili nám dokonce i odvoz odpadků, tak já už opravdu tahají mi z kapse nám všem, tady tahají peníze, přitom služby se nějak nezlepšujou a servis žádnej, jako z hlediska této koalice, tak to já už bych byl rád, aby už to předvedli a bych už příští volební období už tam bylo SPD a třeba s nějakýma koaličníma partnerama samozřejmě, aby už se opravdu začalo pracovat normálně, jako pracuje se na komunální úrovni ve většině, doufám, radnic v České republice, nebo minimálně se pracuje víc než tady, kde prostě Piráti dělají celostátní prostě zahraniční politiku a vůbec žádný jiný výsledek jejich práce není vidět, což vám řeknu, to je absolutně otřesný. Paní Monika tady píše dál, stejně jako občané v Řeporjích, v čele s fousatou Grétou, to má na mysli pana starostu, že jo, Novotného, já i mnoho lidí v mém okolí by si přálo, aby se Praha úplně odstřihla od zbytku České republiky. Tak ať hlavně, ať nám na venkov z té Prahy neuniká ta jediná tupá umělecká lůza, která se nám sem cpe, píše paní Monika. Tak. Ale to je spíš otázka k těm Řeporím, ale to už jsme tady taky asi řešili. Já nejsem rozhodně zastáncem nějakého podávání žalob trestního oznámení, nicméně na pana Novotného, starostu Řeporí, už naše advokátní kancelář vyhodnotila jeden podnět a už je to podaný ta žaloba. Já jako Okamura toho zkousnu hodně, ale v okamžiku, kdy pan Novotný urazil voliče SPD všechny, kdy pan Novotný nadřekl a proběhlo to médii, že voliči SPD by neměli mít právo volit, tak tady to advokátní kancelář vyhodnotila jako skutečně v rozporu s ústavou. To je v podstatě fašismus. To je normální fašista ten člověk. On vlastně rozdělil lidi na dvě kategorie, jako to dělal Hitler, a řekl, že někdo je víc a někdo je méně cený. Takže tento okamžik už je žaloba na pana Novotného, je to tam asi tuším 2 měsíce, takže uvidíme, kdy dojde k projednání. Já jsem zvědavý na to, co řekne soud. Protože buď musí uznat, že tedy je v pořádku rozdělovat občany na první a druhé kategorie, což dělají ti sluníčkáři. Jo, říkají, že lidi jsou hloupí, proto tady nemůže být zákon o referendu, říkají. My naopak SPD, protože jsme demokrati, tak říkáme, že všichni lidi mají hlas a měli by se vyjádřit, jako ostatně k volbám taky můžou jít všichni. Takže tady to už proběhne a my samozřejmě, co z toho plyne. Já jako Okamura toho zkousnu hodně, víte. Jako jo, a já vím, že já jako lídr, prostě já se nechci
prostě se tady soudit se vším možným. Já chci prosazovat program pozitivní pro Českou republiku, ať se nám tady dobře žije, ať máme dobrou náladu, ať se tady na sebe usmíváme a ať jsou naše rodiny šťastný prostě a ať máte všichni dobrý životy, prostě důstojný. Ale v okamžiku, že se někdo dotkne našich voličů, jo, nás bylo 540 tisíc lidí, tak já vás všechny budu hájit prostě opravdu do posledního morku kosti a taky jsem to udělal. V okamžiku, že mi právní kancelář, teda spolu s naším tiskovým oddělením každý den monitorujeme, protože my si platíme samozřejmě profesionální monitoring, kde jsou zmiňovaní SPD, moje jméno Radim Fiala a další tiskový oddělení to pročítá a v okamžiku, že je tam nějaká takto dehonestující urážka, která je v rozporu s zákonem, okamžitě to už řeší advokátní kancelář. Proto se to mimochodem taky sklidnilo v posledním roce, protože ti výzev advokátní kanceláře už je ke stovce všem možným médiím, proto taky to většina médií zanechala už. Protože jim to taky nestojí za ty peníze, aby se kvůli tomu, že nás uráží, že to pak taky stojí na těch advokátech. Jo, a táhne se to pak dlouho, takže radši to drtivá většina médií už to nechala těch urážek. Nicméně tento člověk ne, tento člověk, to znamená Pavel Novotný a ten starosta Řeporyjí, a protože urazil ploše naše voliče, urazil je na lidské duše, urazil je prostě, tak samozřejmě jsme k tomu jsme přistoupili, protože urážet voliče SPD nenecháme, my jsme strana, kterou volí slušní lidi, naopak nás volí v podstatě výhradně slušní a pracující lidé, protože jsme jediná strana, která chce ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivým. Takže nás volí vždycky jenom slušný a řádný člověk a poctiví lidé a lidé, co prostě mají třeba rodiny a tak dále. Takže prostě to v podstatě tenhle ten starosta Pavel Novotný za ODS, což je mimochodem taky tristní, že nejviditelnější tváří ODS není předseda, ale starosta, že připadal Novotný hulvát vlastně, člověk, co uráží lidi a dělí je na dvě kategorie, tak vás ubezpečuju, hned jsem to udělal, takže my se nenecháme urážet naše prostě ženy, muže, co nás volí, naše skvělý příznivce, skvělý voliče a prostě to teda ne, to už Okamuru, tento sice zkouste všechno možný, ale za vás se postavím hnedka. Já jsem zvědavý na výsledek toho soudu, protože to přeci nelze takovým způsobem. Já taky. To nelze takovým způsobem urážet naše prostě voliče. To jsou skvělí slušní lidé a u toho to musí zůstat. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s Tomem Okamurou všechno. A já se musím omluvit těm volajícím, že jsem je nenechal dlouho mluvit. Ale uvědomte si, že čím déle hovoříte a mnohdy opakuje se neustále to dokola, tím méně se dostalo lidí na vás, teda na odpověď. I teď se omluvám znova těm, kteří volali, nedovolali se, i těm, kteří psali SMSky a nedošla na ně řeč, teda řada, protože to bylo toho hodně. Takže proto já vždycky žádám o krátké stručné telefonáty, abychom to v podstatě stihli co nejvíc. No, já jsem vám chtěl za sebe moc poděkovat za ty dotazy. Potvrzuju, co tady říkal Vladimír Kapal, že já tady vidím ten tvůj přístroj, tam ti dotazuje skutečně desítky, abych neradši odpověděl úplně na všechny. A odpovídali bychom, protože já jsem šťastný za ty dotazy. Svědčí to o tom, že Svobodný rádio je opravdu velice že Svobodný rádio je velice poslouchaný rádio. Musím říct, že mi tady chodí mnohem víc dotazů, než do takzvaných mainstreamových rádií, kde sice taky lidi volají, ale tady prostě ti posluchači opravdu volají velké množství, takže prostě posluchači Svobodného rádia jsou skvělí, zajímají se o politiku, zajímáte se o všechno, takže já jsem musím říct šťastný, že vám můžu tady odpovídat. Jsem šťastný, že vám tady, že si takhle můžeme povídat. Dnes se musím trošku omluvit, protože trošku nezvykle jsem na některé dotazy neznal odpověď. A musím říct, že to byly dotazy hodně podrobný. Tohle to všechno přišlo dneska. No, tak to jsou opravdu desítky dotazů, to je desítky telefonátů, no vidíš, to je teda úplně to skvělý a je mi znova líto a já se omlouvám, že jsem nemohl odpovědět na všechno. To nelze. Ale já jsem teda nezvykle na některé otázky neznal odpověď, protože byly hodně detailní, takže bohužel jako nejsem vševěd, no. No, takže se omlouvám, nebyl to záměr, že jsem třeba asi na 2-3 otázky z těch, já nevím, 15, nebo na kolik jsme odpovídali, že jsem úplně přesně nevěděl odpověď. A některý byli i dost takový historický exkurs, takže nejsem historik, takže se vám chci omluvit pak, že některá odpověď byla trošku nepřesná, nebo jsem nedokázal odpovědět, ale principiálně platí, ano. Principiálně ty odpovědi platí, jsou v těch mantinelech, co si myslíme. Takže, vážení přátelé, já Tomiovi děkuju, že si udělal na nás čas, protože to je nesmírně pracovitý a nesmírně zaměstnaný člověk. Děkuju, že jste mě pozvali, děkuju, že jste nás poslouchali a těším se zase
Těším se zase na příští měsíc. Určitě, děkuju moc. Jinak, jestli jenom můžu, tak bych příští týden ve čtvrtek měl být v duelu na Barrandově. Nepřekrývá se to konečně se Svobodným rádiem, takže když budete mít chuť příští den ve čtvrtek od večer, vydělá to 21:10, tak doufám, že tam nebude nějaká změna, tak taky bude prostor zase povyprávět o další aktualita. Tak, to byl Tomio Okamura. Já se s vámi loučím a přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. A ze studia Beta je to pro dnešek všechno. Dobrou noc. Děkuju, dobrou noc a mějte se.